Dobrý večer, přátelé. Když jsem šel na toaletu, tak tam někdo prohodil takhle v davu. To bude taková předmluva. Asi to bylo jako na mě nebo něco takového. Ano, bude to předmluva. Slouží to hlavně k tomu, aby se připravila půda pro mistra, který potom jenom rozhází semínka a odjede domů. Taková. Dobře. Já bych chtěl říct, že co je štěstím na těchto setkáních je, že na jedné straně přijíždí vlastně člověk, který jsem moc rád, že není zbošťovaný, doufám, nenechá se zbošťovat, a včera mě dokonce říkal, kdyby náhodou si uviděl někdy na mě, že mě nějak chytá ta nějaká důležitost vlastní, nebo že jsem lapený do toho, tak prosím tě, za mnou přijdi a řekni mi to. Ono ti to asi bude hovno platný, jo, ale... ale ne. Je to právě, mně se na tom právě líbí to, že při těchto setkáních, přemýšlel jsem o tom dneska hodně, protože mám hodně materiálu nabraných i od lidí, co se týče dotazů, i od mých dětí, kteří vlastně občas něco okomentují, a je to nesmírně trefný, protože to opravdu ty děti to vidí takovým nezatíženým pohledem. A tam jsem si ale i uvědomil, jak na jednu stranu je nezatížený ten pohled, a na druhou stranu, jak potřebujou od nás nutně, aby jsme jim určitou pomocnou ruku v tom světě tady podali, a aby jsme nějakým laskavým způsobem je někam umožnili vést, protože to je opravdu někdy, ty postřehy jsou na jednu stranu na výsost krásný a na druhou stranu hrozně egoistický, protože oni vidí vlastně sami sebe jako ten střed, že jo. Mě jednou překvapilo, když my jsme jeli do takových těch velkých nákupáků, byla neděle a svítilo sluníčko, a to bylo takový to, ta blbá doba, kdy se tam neleze, ale my jsme něco potřebovali vzít a zmizet od tam. Samozřejmě jsme absolvovali to martýrium, strašlivý plný parkoviště a všichni lidi tam, a já jsem poznamenal, to je strašný, kolik tady je lidí, teď by měli být někde v přírodě místo toho, aby lezli do těch nákupáků, jo. A já říkám, co tady všichni dělají? A Valentinka se zezadu ozvala a říká, no právě, to taky nechápu. Nás chápu, to je jasný, my víme, proč sem jdeme, ale oni? To je výborný, no. Takže ty děti, to je takové osvěžení, a musím říct, že oni jsou opravdu to světlo u nás v těch domovech, a zatímco my se už nemůžeme s těma dětma dívat na ty starší filmy, protože ty děti vůbec nechápou, proč je někdo surový na děti, proč někdo přehlíží ty děti, proč vůbec dítě musí být smutný z toho, že ho rodiče a příbuzní a tak dále vlastně přehlíží a někam ho chtějí nacpat, že jo, do nějaký škatulky, co všechno musí. My sami nevíme, co všechno musíme. Opravdu, myslím si, že jediné, co bychom měli, čeho si všímat, jestli opravdu my žijeme, jestli těm dětem necháváme dost prostoru. Že? A všiml jsem si jedné věci, že čím jsou lidi všesměrovější, já jsem to včera naťuknul už v Budějovicích a nedořekl jsem, co pak jsem si uvědomil, že vlastně na Pierovi, co se mně vždycky líbilo, byla jeho mnohosměrnost. A ona je vidět i v knihách. Já tady o knihách mluvit teď moc nebudu, ale jenom to naťuknu. Ty knihy tady jsou, samozřejmě to já velmi rád sebou všude nosím, a mám je teď pořád v autě, protože se mně stane, že někde zastavím a přijdou za mnou na ulici lidi, jestli by si nemohli koupit tu knihu. Takže je to radost ty knihy vozit, a jenom chci říct jednu věc. Máme 5 knih, které existují za tím, co jsou napsané. A každá je ale úplně jiná. Ať už je to Indián, zpráva o archetypu, ať už je to potom vlastně cesta, která se týká jakýhosi zkoumání světa z toho, i z toho dětského pohledu, i z toho vlastně pohledu toho člověka, který se dívá na tu naši vlast, na tu naši zemi, jak tady vlastně žijeme, z úplně odlišných pohledů na to, proč tady jsme a podobně. Taková spirituální pohádka, bych tomu skoro řekl někdy. Pak máme vlastně Den svatého Ignora, který ho nedoporučuju nikomu, kdo nemá trpělivost a kdo nechce se patlat v těch svých
věcech, jo? Už ani neříkám ty horší slova. Ono to vyleze potom samo, že jo? Protože dokud se nepodíváme na ty svoje problémy, tak se nikam nedostaneme. Teď se najednou začal zabývat psychologií souhlasu. Tu rozepsal velmi podrobně a pořád se k tomu rád vracím, protože tam stačí opravdu otevřít stránku, přečíst jednu, dvě stránky a máte přemýšlení a materiálu na několik týdnů, než to zpracujete. To je prostě bomba. Tam se jenom tak jako nadhazujou takový ty prostě otázky a odpovědi a většinou, když tam jsou odpovědi, tak jsou takový opatrný, jsou velmi přesný, ale je to velmi vždycky takový, ano, takhle to vypadá, že by to mohlo být. To se mně na tom strašně líbí, protože netrvá na tom, že to tak je. Jo? Vypadá to tak, s největší pravděpodobností. No a navíc nový román z mrtvých stání, relativně čerstvý román, který vzniknul, který jsme vydali někdy v dubnu, popisuje svět, který bychom mohli žít. Takže když se tak jako nad tím, když se tak zamýšlím nad tím, jaká vlastně paleta je toho, co ten Pierre popisuje v těch svých knihách, no tak dneska mi navíc řekl, já ty knihy píšu, protože ty knihy mi tady chyběly. Kdyby tady byly, tak bych je nepsal. To znamená, že vidí, že se něco děje, že by to stálo za popis, tak to popíše a zaplní tím určitý prostor, o kterým má asi smysl hovořit nebo nad kterým má smysl se zamýšlet. Co ho znám, tak pořád brnká na kytaru a je zvláštní, že pořád, co ho znám, pořád z něho vypadávají postupně nějaký písničky. On říká písničky občas, že to jsou takový skladbičky a na tom je zvláštní totiž to, že co ho znám, tak dělá ty písničky vlastně jaksi tak plynule, to z něho odkapává. Jo, to je jako kdyby šel nějaký poutník, jo, tím světem, a ne, že teď je na vrcholu, tak se z něho vysypou 4 alba a pak vyhoří. Tak to tak jako odkapává a vždycky to má k tomu tématu, co říct. Je to takový fajn, no. Máme tady písně Dohod právě, jako jediný CDčko teď připravuju do tisku a do vydání další dvě CDčka, ale ty budou až někdy po novém roce. Teď tady máme to CDčko 4 dohod, který právě, proto jsem začal mluvit o těch dětech, je skvělý v tom, že ho poslouchají i ty moje děti, já nevím, jestli jsou něčím výjimečný, ale asi ne. Takže si myslím, že by to mohlo zaujmout i normální děti, běžný, takový ty, který nejsou tak ujetý, jako třeba u nás doma, protože my hodně nasloucháme těm dětem, teda my, myslím, já vlastně spíš, že natolik ne, protože ta má pocit, že by měli víc poslouchat a víc toho drillu by tam mělo být. Takže to je taková zvláštní. No, ale nicméně, když potom dojde na lámání chleba a skutečně se to naladí, tak to nějak funguje. No. Takže dneska jsem chtěl místo toho, abych to tady nějak uváděl složitě, spíš tady provést takovýhle jenom jemný zamyšlení a uvědomil jsem si, když jsem sem šel, že dnešní téma bude velmi komplikovaný, takže mu nebudu stát moc v cestě. A zaplať pánbů, jsem chtěl říct, když už se toho Boha budeme dneska dotýkat, když už se budeme zamýšlet nad tím, co se to tady vlastně děje, protože Pierre to naťuknul v autě a už ještě teď jsem z toho takhle rozmotaný krásně, tak zaplať pánbů za všesměrovost, za mnohosměrnost lidské bytosti, co všechno se v nás může vynořovat a chtěl bych tady vyjádřit jedno přání vůči právě dětem a vůči našim blízkým, vůči těm, ke kterým můžeme být v tom svým okolí laskaví. Zkusme to. Už jenom proto, aby se v těch našich blízkých a hlavně v těch dětech a tak dále rozvíjelo to, co tam ten potenciál má. Jo? Nechat to, ať to vyrůstá, nehodnotit to dopředu. Nemusíme se zamýšlet nad tím, si myslím, v dnešní době, jestli sedí dlouho u mobilu, jestli prostě propadají sociálním sítím. Vemte si, jaký strachy, jo. Dřív měli lidi strachy z toho, že je někdo sleduje. Dneska ty lidi na sociálních sítích zase mají strach z toho, že je nikdo nesleduje. Jak se to různě vyvíjí, jo. Takže to jsou takové zvláštnosti, které se dějou, nerozumíme tomu, ale já jsem vždycky, když jsem o tomhle přemýšlel, když se mě někdo ptal na ty závislosti těch svých dětí, tak jsem jim říkal, víte co, já vím, že to je blbý přirovnání, ale kdysi byly džíny taková bomba, že je chtěl mít každý. Je to sice blbost, ale pak to poznáme, začneme to tak nějak nosit
opadne to a prostě nějak se s tím srovnáme. My jsme dnes v době, kdy se učíme s těma novýma věcma prostě nějak žít a já jsem si všimnul jedné věci. Když přijdete za těma dětma, který jedou na tom mobilu a nabídnete jim něco zajímavého, oni to rádi odloží a jedou něco jiného. A pak vám vytvoří nějakého andělíčka slepenýho během pár minut a je tak nádherný, že to bych to v životě neudělal. Tak jednoduchý a tak krásný. Takže já bych si přál, právě protože je takový to období, kdy začne ta doba toho těch Vánoc, nebo já nevím, jak bych to řekl, ten prosinec, který bychom mohli použít k tomuhle otevírání, jenom k tomu, aby jsme si u druhých lidí dopřáli ten luxus, že necháme, ať tvoří tak, jak jim se líbí. Pěr taky tvoří, jak se mu líbí a pak se to i třeba někomu líbí, takže tohle to bych si moc přál. Kdyby to náhodou někde i trošku vyšlo, budu rád i za ty děti, kterým se trošku uleví. Tak jo, přátelé, nebudu to dál natahovat a pozvu rovnou Pěra. Já děkuju za pozornost. Tak. Aha. Krabička. Dobrý. Tak dobrý večer. Já jsem, když jsme s Lukášem mluvili o tom, jaký téma by bylo vhodný, já se přiznám, že tady to je pro mě takový prostor, kam přichází lidi, který já považuji za hodně pokročilý. A tak jsem si řekl, tak prostě pojďme to téma rád taky pokročilý. No. A proto jsem navrhnul projekce božství, i když samozřejmě to ten název je, bych řekl, jako trochu zoufalej, ale jak to chcete vlastně vůbec jako pojmenovat, že jo? Něco, co se týká něčeho, co, o čem člověk teprve zkusmo uvažuje a možná je v něm mnoho obav, jestli vůbec je na správné stopě, když sleduje jako tuto stopu. Já jsem si říkal, jak bychom otevřeli vlastně to téma. Jo. Pak mě napadlo, jsme tady byli dřív, tak jsme si skočili do sauny na takové otevření nějakých těch čaker, nebo jak se tomu říká. A mě to tam naskočilo. Jo. Možná vám to bude připadat divný, ale já stejně bych řekl, že bych tím začal. Mám takový dva aspekty, takový dva úhly pohledu, který by možná pro vás mohly být inspirativní. Jeden z mých prvních zážitků tohoto typu, myslím jako trochu už vědomějších, byl v době, kdy jsem se vrátil z vojny. Byl nějaký rok 85. Byli jsme na večírku u kamaráda. Pijeme, bavíme se. Vlastně by člověk řekl, že kromě toho setkání, ale setkání je velká věc, jo. Prostě probíhá tam nějaký setkání. Jede muzika, prostě žvaníme. A mě najednou projede hlavou taková věc. Pro mě to bylo poprvé v životě, co jsem něco takového zažil. Hlas a říká, jsi Bůh. Říkám, to je ti do prdele, jako. No jo, jenže najednou někdo tam začne něco říkat a já vím vteřinu předtím, co jako říká. Říkám, aha, jasně, tak tohle. A teď tenhle ten jako řekne tohle a on to řekne. Koukám na to. Říkám si, tohle není jako normální. Jo. A to upozorňuju, že jsme prostě pili nějaký pivo. Jo. Jako kdyby jsme, já nevím, někdo říkal, o, jste měli ty houbičky, nebo já nevím. Co jste se žvejkli, že jo? Normálně prostě sedíme, žvaníme, pijeme to pivo. A teď jako vlastně zažíval jsem až do konce toho večera, že jsem byl dvě vteřiny před tím, co se jako odehrávalo. Jo. Říkám, to je jako,
co to je, jako jo. Do dneška to nemám zodpovězený, do dneška nevím, co to jako bylo. Občas to řeším se svýma klientama, nevím, co jim na to mám říct. Jediné, co jim na to říkám, je to, co se samozřejmě dozvíte, když to začnete zkoumat a každý vám řekne, tak kde toho Boha chceš hledat? Na Marsu? Na Mount Everestu? Jako ty tady chodíš, jako ty tady existuješ, ty tady dýcháš, ty tady vlastně jako žiješ. A samozřejmě, že to je, pokud člověk zažije něco takového, tak určitý koncept, na který jsme zvyklí, je vážným způsobem narušen a je těžký se k němu vracet. Ten koncept, o kterém se tady zmínil Milan, když vám rodič řekne, ale prosím tě, čemu pak ty rozumíš? No, pak čtete Steinera a Steiner vám řekne, duchovní kvality dětí nesmíme znehodnocovat. Musíme jim naslouchat, protože tím vlastně pouštíme do toho našeho společného prostoru to, co tam ty děti přinášejí. To znamená, že jestliže dítě má být zatlačeno do té role, ty seš blbec, nechápeš nic a my ti všechno vysvětlíme. Co to je? Proč tam není od začátku přichází božství, budeme mu naslouchat? Jo, jako samozřejmě o tom teď mluvíme, jo? Proto je to téma, který je krajně podezřelý, řekl bych, že je krajně problematický a vůbec si netroufám říct, že je srozumitelný. Proto, že se tu setkává ego, který bude mít svůj kritický názor a bude říkat pozor, jako, pozor na ten narcismus. Pozor na to, jako, tady někdo si myslí, že on je Bůh, jako, jo. Jo, jako to jsou věci, které v tom hrajou ohromnou roli a působí veliké množství potíží, které samozřejmě potom prakticky tvoří ten chaos, jo, který mu možná docela dobře se dá říct klidně i ten Babylon. Jo, ta změť těch různých protichůdných stanovisek, kde jakoby chybí ten společný úběžník. Jo, jakoby chybí to, kde se potkávají ty jednotlivý úhly pohledu. Druhý, k čemu bych chtěl, tak to je jedna věc, jo? Řekněme jeden směr, ze kterého se na to téma můžeme podívat. Druhý směr se mi zdá v něčem možná daleko zajímavější. Nevím, jestli znáte knihu Kámen mudrců od Ankera Larsena, pokud ne, tak vám ji vřele doporučuji. Je to skvělá kniha. Jedna z těch, který jsem nemusel psát, protože mi nechybí. Napsal to Anker Larsen, prostě. Stačí si ji přečíst, nemusíte ji už psát, už tady je. Dal mi to klient jeden, čímž udělal, jako podle mě, na jednu stranu to bylo skvělý, na druhou stranu, možná, kdybych se k tomu dostal sám, tak by mi to tam neleželo 4 roky na tom stole, že tam vždycky říkám, vždycky někdo přijde a řekne, tohle to si musíte přečíst, to je úplně skvělý, jako jo. Čímž ve mně vyvolá ten největší odpor, jako v určitý věci, jo. Pak to tam leží ty 4 roky, prostě pak se říkám, pak někde čtu Anker Larsen, Kámen mudrců, nejlepší román prostě severský doby, jo, jakoby toho minulého století. Tak to vezmu do té ruky, jo, začnu to číst. Hrozný. Prvních 40 strán, taková kravina prostě, jo, zdlouhavý, pomalý, doslovný, prostě žádná fantazie, nic prostě, žádný přesah. Takhle to zacvaknu, kam si přesně jsem to věděl, je to kravina prostě, jo. Najednou z druhé strany tam je v obličeji toho chlapíka, vyzařuje vlastně poměrně jako dobrou energii, vlastně velmi dobrou. A říkám si, tenhle chlap přece nemohl napsat kravinu, jako. Tak to znovu otevřu, no a opravdu bylo to přesně ten moment, kdy to začalo být zajímavý, jak to často v životě bývá. Takže jsem to dočetl s velkou chutí a ten román, nebudu ho tady vůbec přibližovat, ale jenom řeknu, že je napsaný tak, za A řeší velmi podstatnou věc, dotýká se toho tématu, který se během toho meziválečného období odkrylo a do té doby ho lidi neznali. My mu dneska říkáme existencialismus a spočívá v tom, že člověk, ta lidská bytost, v té své úrovni, na který se pohybuje, byl zasažen
příchodem lidí, kteří zažili první světovou válku, myslím v tom smyslu v těch zákopech, tam byli. A ty kamarády tam viděli, jak se jim trhají tam na kusy a zaplétali se do ostnatých drátů a umírali prostě příšerným způsobem. A tito lidé, kteří teda ani nevím, jestli se tomu dá říct štěstí, že to přežili, se vracejí zpátky tam, kde se pije ten čaj, takhle se jako sedí, něco se povídá, jako... To si fakt myslíte tohleto, jo? Takový ten apartní, jako kavárenský vlastně nějaký život. A tito lidé se do něj zapojují, snaží se do něj zapojit, ale přitom jejich zkušenost je úplně jiná. Jejich zkušenost je vlastně velmi drastická. Oni nemůžou s nikým mluvit, protože někdo řekne, no tak možná si to myslíte, no. Říkají někomu, kdo 6 let se válel v blátě. A jenom náhodou to přežil. Jo. Tito lidé infikovali tu společnou duši ohromnou pochybností o schopnosti lidské čelit zlu. Myslím si, že je dobrý si to uvědomit. Křesťani vždycky věřili tomu, že společně jako komunita jsou schopni čelit zlu, protože chodí do kostela, tam se modlí a je tam tohle ta věc, který věří. V neděli teda, no, pak od pondělka do soboty zase jedou tu sračku, ale v neděli se samozřejmě pomodlej a ono se to očistí všechno a to funguje, jako to běží, jo, a najednou prostě přichází lidi, kteří přinášejí tuto zprávu v těch neviditelných úrovních. Ne v tom, co řeknou, ale v tom, co neřeknou. Ne v tom, co udělají, ale v tom, co neudělají. V tom vlastně nakazí tu společnost tou hlubokou pochybností o tom, zda my jako celek jsme vůbec schopni čelit čemukoliv, ale už asi zřejmě vůbec ne zlu, který jsme naopak rozpoutali. A to se nebavíme o tom, že o 20 let později se rozpoutá ještě větší peklo. Jo? To ještě máme před sebou v tuto chvíli. Takže toho se dotýká ten román. Ukazuje, že ten křesťan najednou hledá nějaký inspirace a samozřejmě, že nachází třeba na tom východě, že jo, v té teozofii, v tom propojení, jo, v tom, co dneska už je vlastně jistým způsobem. Nechci říct, že to je samozřejmost, ale jsme tomu mnohem blíž. Tomu, že chápeme, že východ a sever a západ a jih a indiáni a černoši a Asiati, jo, že ti všichni vlastně se zabývají něčím, co je pro nás velmi podstatný. A když najdeme tu metastrukturu, tak ona nám ukáže, jak to asi teda může být. A ten román se týká tady toho. No a je tam takový příběh chlapíka, který mu říkají Holger Vdovin. A to je ten druhý úhel pohledu, jo, který bych chtěl nabídnout na toto téma. Holger Vdovin je primitiv. Možná neví, jak se píše měkký a tvrdý i. Ale má jednu vlastnost, kterou nevím, jestli mu můžeme závidět. Mohli bychom říct, že v určitých momentech do něj výjíždí něco, čemu bychom mohli říct spravedlivý hněv. Spravedlivý hněv. Že tenhle ten primitiv, který tam tak jako chodí, ani neví, jestli je čtvrtek nebo pátek, ale když vidí, že dva velký chlapy bijou jednoho, který je jako malej, tak vezme ty dva velký chlapy, takhle odhodí každýho 5 metrů na stranu a zase si jde po svých. Tohle se mu děje. Takhle to má. Možná i díky tomu, že je poměrně jednoduchý. A teď v této vesnici, ve které část toho příběhu, poměrně dominantní část toho příběhu, probíhá, kde je nějaký chlap, který mu se říká kandidát, pravděpodobně je to alter ego toho vypravěče, je to někdo, kdo vidí, co se tam děje, ne, že by se toho nějak zvlášť účastnil, ale vidí to. Tak je tam ještě nějaká, říkejme jí třeba Maruška. Anděl, všichni milujou, prostě skvělá, jo, jako, když přijde do společnosti, všem se rozzáří tváře, jsou šťastní. A tahle Maruška podlehne nějakému Sládkovi z vedlejší vesnice. To je prostě normální kurevník. Poměrně jednoduchá povaha. Ten ji nějak svede. Jak dneska říkáme, zbouchne. Tak ta Maruška chodí prostě s tím bříškem. Sládek mávne rukou, řekne prostě Ježíš Maria.
Maruška tam tak jako tenhle ten anděl, že jo, trošku už teda s nějakým takovým jako takovou čmouhou, dál jako existuje. No a je nějaký podzim, seče se seno, uklízí se do stodoly, všichni na tom pracujou společně. Ten Holger takhle soule tou Maruškou, samozřejmě všichni vědí, že milovali ji všichni, Holger nebyl žádná výjimka. Jsou tam spolu v té stodole, najednou někdo říká, hele, ty dveře v té stodole už jsou nějak dlouho zavřený. Pojďte se tam rychle podívat, já jako mám dojem, že tam není všechno v pořádku. No tak tam přijdou, Maruška má břicho probodnutý těma vidlema a Holger tam visí na špagátě. Holgera odříznou, život mu zachránějí a tak se stane to, že Holger teda může jít sedět za tu vraždu. 20 let, někde bručí, příběh běží dál, zapomenete na celého Holgera, prostě, jo, protože jste samozřejmě vedený úplně jiným směrem, jinou cestou. Po 20 letech se Holger vrací zpátky do té vesnice, poněvadž on v podstatě za celý život nepoznal nic jiného než tuhle vesnici, no a potom ten kriminál. Kam by měl jít po 20 letech? No vrací se tam zpátky, teď jako, tak na něj koukají, no. Nikdo na něj není vyloženě hnusný, ale zároveň je prostě exkomunikován. Nikdo ho nepozve, jako, ty Holgere, tak jak ses tam měl. Ne, pěkně jako, neseš i ten náš stín. A teď je tam ten kandidát, v tuto chvíli vstupuje do tohoto typu děje a říká, ty Holgere, co tady vlastně děláš? A on, ty, co bych měl tady asi dělat, jako, jsem tady doma. A já ty lidi chápu, já jim naprosto rozumím. Na jejich místě bych se choval úplně stejně. Já nemůžu říct proti ním jediný slovo. Akorát teda nevím přesně, kde bych jako žil, no. A tak ten kandidát mu řekne, víš co, tak pojď ke mně. Jo, pojď ke mně, budeš vyřezávat dřeváky, já ti dám nějakou tu zlatku, ty za to budeš moc existovat a uvidíme, co přijde časem. A tak Holger vyřezává dřeváky, může nějak existovat a kandidát ho pozoruje a vidí, že tomu člověku je hůř a hůř a hůř. A jednoho dne, když už vidí, že to je hodně špatný, tak mu řekne, Holgere, co tě vlastně trápí? To se ptáte mě vy, co mě trápí? To asi víte, ne? No, svůj dluh si zaplatil. Odseděl jsi to? Z pohledu společnosti seš čistej. No jasně, ale jako, jak se mám já dívat na sebe? Jako na někoho, kdo je zrůda? Kdo je odporný? A kandidát mu řekne takovou větu, velice zajímavou větu právě. Říká mu, věříš v Boha? Holger říká, co to je za otázku, to je přece jasný. Myslíš, že Bůh je idiot? To mě ještě nenapadlo. Takže zřejmě Bůh dopustil to, co se stalo. Pokud se to stalo, mohlo se to stát. Pokud se to mohlo stát, a Bůh to dopustil, nemohl mít nějaký záměr třeba s tebou. Uvažuj o tom. No a tak jako běží čas, zase jsme odvedení někam jinam. Na jednoho dne se stane, že prostě kandidát přichází domů, tam sedí Holger a do celého prostoru vyzařuje úžasnou energii, světlo, lásku. Štěstí. Kandidát na něj kouká a říká, ty víš něco, co já nevím. A on, no, asi jo. A co? No, jak jste mi to řekl? Že by to mohlo mít nějaký smysl, když ten Bůh to dopustil. No tak jsem se tím začal zabývat. A teď se mi odkrývaly určitý úrovně té zkušenosti. Ta první byla velmi zvláštní. Byl jsem v té stodole, měl jsem ty vidle, tam byla ta Maruška. Do mě vyjížděl ten hněv,
A já jsem si řekl, ne, to jako ne, to určitě ji neublížím, samozřejmě, v žádném případě. No ne, vemu ty vidle, bodnu jí to do toho břicha. Hrozná věc. A pak se tam vracím zpátky. Zase je tam ta Maruška, mám ty vidle, ona tam tak jako chodí. Se říkám, ne, určitě ji neublížím, to ne. Jako. A takhle to běží pořád dokola. Myslím si, že to je peklo. V pekle pořád dokola děláme to, co nechceme. Nechceme to dělat a děláme to. Ale furt dokola. Když už si myslíme, že jsme konečně udělali to nejhorší, tak zjišťujeme, že ne. Že stojíme znovu před tou stejnou výzvou. Je zvláštní, že v jeden moment jsem si podíval jako doleva nahoru. A tam bylo takový světýlko. A najednou jsem z toho byl venku. A teď jsem jako viděl z nadhledu, že kromě mě tam takovejhle jsou mraky. A všichni dokola dělají to, co nechtějí, to, co nenávidějí. A vždycky mají to světýlko, ale nevidějí ho. A někdo se občas podívá, uvidí to světýlko a odejde tam odsud pryč. Zvláštní je, že potom jsem se, říká ten Holger, odstnul v nebi. Tam je to teda je jako jiná káva. V pekle každý dělá to, co nechce. V nebi dělají všichni to, co chtějí. Vědec zkoumá buňky přes ten mikroskop, muzikant hraje písničky, malíř maluje, tanečnice tančí. Takhle je to v nebi. Paráda. Skvělý. Tam se mi to moc líbilo. Akorát jeden den jsem si řekl, no takhle, dokud je to nebe, tak musí být i to peklo. A byl jsem tam odsud pryč. A kde jsi byl? Já jsem byl v takovým divným prostoru. Ten prostor byl velmi zvláštní. Řekněme, že bychom si ho mohli představit jako plný světla, takového zlatého nádherného světla. A to světlo mě nese vzhůru, někam vzhůru, já nevím kam. Někam vzhůru. Byl jsi tam sám? Ne, tam bylo mraky lidí, mraky bytostí. Některý se hrnuli dopředu, se jim to líbilo, byli nadšený, že jdou někam nahoru. Kandidát říká, to by byl asi majestát boží. Ta emanace prostě, jo, ty síly, ty úžasnosti. To já nevím, jako jo, jenom se mi zdálo, že mě to nese nějak moc vysoko. Tak jsem to jako brzdil. Taky jsem viděl, jak některý, co se tam hrnou, takhle jako nahoru, jak on zakopne a padá, já nevím, kam spadnul, jo, ani jsem to neviděl, to bylo prostě nějaká šílená hloubka. Pak tam je velmi zajímavý detail. V celé té knize občas na různých místech, při různých příležitostech, proběhne takováhle debata. Poznali jste někdy opravdu jako svatýho člověka? Někoho skutečně byste si řekli, ten je čistý. Někdo řekne, no jo, takový jeden kněz v Římě. To teda si celý život budu pamatovat. To byla energie. Neuvěřitelná. A zase někdo jiný, někde jinde. Ne, svatý tady nejsou, jenom prostě sračky samozřejmě, ale v Římě jsem jednou potkal takovýho kněze, jo? To vám teda řeknu, jo? Takže vy jste kněze v životě neviděli, ale už o něm máte určitý ponětí. A tak? Ten Holger říká, tak ono mě to neslo nahoru, tam ty lidi různě škobrtali, různě tak jako padali, ale byl tam jeden, to vám teda řeknu. Ten šel. To byla jako jistota. Tam nebyl prostor pro zaváhání. Takhle prostě šel přímo tam někam do těch nejvyšších sfér. Mně se zatajil dech, když jsem ho viděl. A viděl jsem, jak je úplně až tam někde na tom vrcholu. Pak vám to bylo zvláštní, tak trošku jakoby zaváhal. Tak jako trochu jenom. Kam spadnul, to nevím. Ale myslím si, že mnohem hlouběji než všichni ostatní. Tak to vypadalo. Já sám zbržďuje ten pohyb, jsem se nechal vyníst, až úplně kam to šlo. No a co bylo potom, říká ten kandidát. Nic. Vůbec nic. Ten majestát zmizel. Takový to vznešený okolo, všechno zmizelo. No a co tam bylo? Poušť.
Pusto, prázdno, vůbec nic. Co jsi dělal? No, hledal jsem Boha. Co bych měl dělat? Jak dlouho? To vůbec nevím. Čas, jako to se tam nějak nepočítá. Chodil jsem tou pouští, tam jsem, jakoby od ničeho k ničemu vlastně. Bůh nikde. No a co se stalo potom? No, tomu byste nevěřil. Jak tam tak chodím po té poušti, tak jsem si v jednu chvíli řekl, bylo zvláštní, že každá ta etapa vždycky vlastně končí tím, že on si něco uvědomí. Jo, v jednu chvíli horší už to být nemůže, dokud je nebe, musí být i peklo, nejvejš, vejš to nejde. A teď chodí po té poušti, po tom pustém prostoru. Co jsi si uvědomil? No, řekl jsem si, jestli ten Bůh je někde tady, no tak ho může najít jenom ten, kdo ho fakt miluje, protože nikdo jiný ho prostě nemůže najít. Je nejlíp chráněný, jak to jde. A co se stalo potom? A on říká, no, já jsem ho našel. Kde byl? Kolik myslíte, že je zrnek písku v poušti? To fakt netuším. Jako, podle mě jako, možná ani hvězd není tolik, jako, kolik je těch zrnek toho písku. No, přesně. Tak pod jedním tím zrnkem on je. Vidíte? To je to zrnko. Věříte si to? To bude Bůh. Fantastický na tom je, že ten Holger říká, cítil jsem, že jsem na konci té cesty, že dál už nemůžu jako jít, dál ani nemělo smysl jít, já jsem prostě k němu došel, dospěl jsem k němu, věděl jsem, že takhle to je. No a co bylo potom? Pak jsem se nějak probral, zjistil jsem, že sedím pod stromem. Představte si, co se stalo. Ten sládek z té vedlejší vesnice, ten hajzl, takhle ke mně přichází. Kdyby se to stalo den předtím, tak jsem mu okamžitě zakroutil krkem prostě, jo. To je jasný. On to taky věděl, jo, padnul na kolena, prej, dělej si se mnou, co chceš. Já mu říkám, jdi si svojí cestou, mně se to vůbec netýká. Ty si neseš svůj kříž, prostě to si nes, jako to je tvoje věc. To je, absolutně se mě to vůbec netýká. Je to pro mě, doufám, že je to trochu srozumitelný, jo. Je to pro mě ten jiný úhel pohledu, podle mě daleko zajímavější, protože je strukturovanější, protože vlastně se odkrývá teprve ve chvíli, kdy začneme zkoumat tuhle energii. Začneme zkoumat, co se vlastně děje lidstvu, který pravděpodobně někdy v hluboký minulosti se prostě od téhle energie odpojilo. Kdybychom si zkusili představit, já jsem o tom mluvil se svým kolegou, s Jardou Duškem, který byl někde v Peru a byl u těch Inků, jo, koukal na ty pyramidy a na tyhle ty ohromné stavby duchovního charakteru. Já jsem mu říkal, jaký byl tvůj základní pocit, když jsi tam chodil a když jsi to sledoval. On říkal, těm lidem něco chybí. Proč by stavili takové stavby, kdyby jim něco nechybělo? Když se kouknete na Indiány, kteří jsou v pohodě ve svém týpí, nějaký prostě zoufalec se uplácá něco ze sněhu, jako. Viděli jste Eskimáka, aby stavil chrám? Z tuleních kostí? Ne, nedělá to. Ani Indiáni to nedělají. Indián vám řekne, copak jsem schopný udělat něco, co je krásnější než strom? Jsem schopný vytvořit něco, co je krásnější než vodopád? Ne. Proč bych to dělal? Mohli bychom tedy si zkusit představit, že někde v naší prehistorii, někde v naší minulosti, pravděpodobně se nikdy nedopátráme toho momentu, i když jako prý je ten chrám Göbekli Tepe, že? Který doporučuji vaší pozornosti. Jo? Údajně to je 12 000 let starý chrám. Pravděpodobně oni říkají, že zatím neodkryli ty nejhlubší vrstvy. Je to někde na hranicích, myslím, Sýrie a Turecka.
Říkají, že je tam ještě třetí vrstva, nějaká daleko hlubší, ještě zřejmě starší než těch 12 000 let, když jsme se o tom bavili s klukama, jak jsme říkali, no jasně, tam spí ten chlap, ten nesmrtelný, až ho vyhrabou, tak se probudí a všechny nás sežere. Ale zdá se, že tam někde by možná mohlo být to místo, kde se ten lovec začal rozcházet s tou loveckou civilizací a začal teda pěstovat. Dneska jsem hovořil se Sládky tady a říkají, že teda ten ječmen je podstatný, jo. A potom ty věci, no jasně, že to je jako, to obilí jsem nikdy nechtěl stát chlebem. To je jako, to je ten horší moment, jo. Slouží k tomu, aby se z něj udělalo pivo. Protože tady u tohohle 12 000 let starého chrámu je jasný, že tam vařili pivo. Ty lidi. Pravděpodobně to byl ten důvod, proč to začali opouštět a proč řekli, že požili nějaký ovoce, který jim dává nějaký jako božský vědění. Prostě takhle to asi bylo. No. Jako, ale přesto, i když o tom máme celou řadu hypotéz, nebudeme o tom prakticky vědět nic, kromě toho, že jsme pravděpodobně, stejně jako zvířata, byli v plném napojení na skutečnost, a bytost, která je v tomto plném napojení, asi nebude hledat Boha. Asi mu nebude stavět chrám. Proč by to dělala? Žije to božství. Žije toto. Jakmile z toho vykročí, okamžitě jí to chybí. Jo? Proto asi vzniknul jazyk, který to pomáhá nám vrátit ten pocit, jo, toho nějakého toho sjednocení. To znamená, že první hypotéza, kterou bych navrhl, je ta. Božství začínáme projikovat od toho okamžiku, kdy jsme ho opustili. Od toho okamžiku, kdy jsme z něj vykročili ven, budeme ho okamžitě postrádat. Dokud jsme v něm plně přítomni, zkuste si představit bytost, a právě proto asi lidi teďka berou ty věci různý do toho mozku, to LSD, já nevím co. Že všichni, kteří mi o tom kdy vyprávěli, říkají, to je neuvěřitelný. Já tady takhle sedím, koukám na tu řeku a ta řeka se mi líbí. No a pak si zobnu to LSD a já najednou rozumím té řece. Já vím, co mi říká. Rozumím tomu stromu. Přesně vím, co mi ten strom říká. Rozumím těm souvislostem, chápu, proč teď zafoukal ten vítr, rozumím tomu, proč teď tady proletěla ta vrána. Všechno to chápu. Proč, když z toho vystřízá, říkám, to je teda, víte, to je zajímavý, teď mi vysvětlete, proč jako to druhý den nevíte. No, to jako to tělo to vyplaví, že jo, zase je to pryč, no. Předtím to chápu, teďka to zase nechápu. Předtím vím, že jsem to chápal, byl jsem tam, prostě vím, co vám ta řeka říkala. To vám teďka už neřeknu. Ale v tu chvíli mi to bylo úplně jasný. To je velmi zvláštní. Tenhle ten velice podivný, zvláštní, řekněme, ne úplně kompatibilní stav, kdy v jednom tom stavu trávíme většinu času, aspoň tak nám to připadá, řekněme, že to je stav, nechápu toho mnoho. Když mi z vnitřního světa přijde zpráva si Bůh, tak řeknu, jdi do prdele. Pak si zobnu LSD. Vlastně jsi měl pravdu. Jistě, ano, to víš, že jsem Bůh. Jako. Druhý den se probudím a říkám si, co jsem, Ježíš, pardon, já se všem omlouvám. Tohle je vůbec takhle nebylo myšlený. Jo? Proč vlastně tenhle ten zvláštní stav zažíváme a jsme v něm jakoby zakleti. Že v jednu chvíli jakoby rozumíme věcem kolem sebe a jsme s nima spojení a v druhý moment jsou nám cizí, nechápeme je, dokonce je odmítáme a popíráme. Samozřejmě, to, co bych musel ještě zmínit, když tady otevíráme toto téma, protože toto téma řekl bych, že je, já bych ho považoval za klíčový. Proto, aby člověk mohl vůbec existovat. Samozřejmě, že potom hned přijde jako, já nevím, jestli ten člověk je chytřejší než my. Možná je jenom drzejší, možná je jenom nevědomější, možná je jenom
neomalenější, ale ten řekne, ty nevíš, co ti ta řeka říkala? Já ti to řeknu. Řeka ti říkala bla, bla, bla. Aha, vidíš, tak konečně vím, co mi ta řeka říkala. Časem jim začneme říkat kněží. A kněží nám říkají, Bůh mi řekl to a to a takhle prožijeme 10 000 let. Úplně v pohodě. Ty přece nemůžeš vědět, co ti říká Bůh. Dokonce je tady kněz, který ti řekne, počkej, počkej, tohle ti neřekl Bůh, to ti řekl ten druhej právě. Já vřele doporučuji film, který mě fakt jako velmi oslovil, asi ho budete znát, jmenuje se Million Dollar Baby. O té boxerce šílený, že jo, která celkem logicky dospěje až někam, že tam leží v nějakým takovým polokomatu. A jediný, co je schopná, požádat svého trenéra, aby ji zprovodil z tohohle světa. A když se jí ptá proč, tak řekne, protože teď si ještě pamatuju, jak jsem boxovala. A líbilo se mi to. Chci umřít, když si to ještě pamatuju. Když tady budu ležet další 40 let, nebudu vědět už vůbec nic. Kdybych mohla umřít, umřu teď. A on jde za tím knězem, že jo? On tam chodí, on má nějakého kněze. Tam je mimořádně zajímavý, že tenhle chlap je minimálně 60-70 let starý a chodí za knězem, který mu je 30. Když za mnou přijde někdo, kdo je o 20 let starší než jsem já a chce ode mě terapii, tak mu řeknu, prosím vás, co blbnete? Co já vám můžu dát? Vždyť já jsem se nenarodil na začátku druhé světové války. Já neznám jako věci, které jste vysál s mateřským mlíkem. Ano, můžeme se bavit o některých věcech, ale já jsem pro vás úplně zbytečný. Najděte člověka, se kterým jste hrál kuličky. Věřte tomu, že i kdyby byl mnohem méně zkušený, než jsem já, bude pro vás 100x užitečnější, protože budete mít podobnou zkušenost. Ano, když přichází mladší člověk, může říct, jo, to si pamatuju, to byl ten 89. jo, to mávali těma klíčema. Že tenhle člověk jde zatím takovým mladíkem, který shodou okolností teda je jako kněz, a sdělí mu, že uvažuje o tom, že by pomohl na jiný jako umřít někomu, kdo ho o to žádá. A ten kněz, protože má tu možnost, a protože nechápe prakticky nic, a ještě si myslí, že může něco jako vykřikovat, takový silný, tvrdý hesla, tak mu řekne, jestli to uděláte, tak vaše duše je zatracená do těch nejhlubších pekel, ze kterých není návratu. A velmi se mu líbí zastrašovat někoho a čarovat na něj a říkat mu, jak to je. A čím míň chápe, o čem mluví, tím je drsnější v tom svém projevu. A mně se líbí, že tady ten chlapík si to teda jako, že to je zřejmě pro něj ta poslední kapka, on si to potom teda jako srovná a jde a pomůže té paní teda, aby umřela. Jo? Protože to se mu zdá, že je to nejlepší, co pro ní může udělat. Takže my teda prožíváme tisíce let v představě, že jsou tu lidé, kteří nám mohou říkat, co Bůh si myslí nebo nemyslí. U Junga, jako u prvního autora, jsem se setkal s tím, že mluví o obrazu Boha. Neříká Bůh, říká obraz Boha. To je trochu něco jiného. Nebo když čtete staré texty, a když se o tom bavíte s jakýmkoliv teologem, myslím s teologem, který opravdu to myslí vážně, a ptáte se ho, prosím vás, jak můžete říct, že v Biblii mluví Bůh? Viděli jste někdy Boha, aby vzal tužku a papír a něco psal? Ne, ale to je takhle jako zjevený. Dneska přesně musím říct, že mi připadá fascinující už jenom to, že ten příběh o tom překročení té hranice, který Židi vydávají za svůj a v jejich podání je starý asi tak 1500 let,
nebo možná 2500 let dneska, protože už jsme jako jinde, tak je starý minimálně 12 000 let. Ten příběh má úplně jiný kořen, má úplně jinou tradici. Je převzat z hluboké minulosti. Kdo může říct? A teď jako mě to vždycky fascinovalo. Tohle řekl Bůh, tohle je jako boží. Slyšeli jsme slovo boží. A já si představuju toho poloschizofrenika, znám jich dost, který takhle sedí v nějakém vytržení, prostě jako něco píše. Verš 25. kapitola 4. I řekl Bůh. Kdybych to tolikrát neslyšel od těch pacientů, tak by mě to neseplo. Jako. A řekl bych si, jasně, já si dovedu představit, že skrz toho pacienta mluví ten Bůh. To pro mě není jako složitá představa. Ale rozhodně se mi zdá, že toho pacienta nemůžu úplně vynechat z té interpretace. Nebo když je tady tlumočník, tak tlumočník jako spoustu věcí, že jo, tam někdo něco říká a říkám tlumočníkovi, co teďka říkali? A to není podstatný. Možná je to to nejpodstatnější. Možná bychom právě tohle měli vědět. Ale to si tlumočník nechá pro sebe. Jako, respektive neprojde to přes jeho filtr. Když si zkusíme připustit, že tímhletím kritickým, řekněme moderním způsobem pohledu na tyto otázky, protože my máme pořád možnost podívat se na to tím klasickým způsobem, který je tradovaný, takhle to řekl Bůh. Moderní člověk, Lukáši, nevím, jestli by jsme nevypli už toto, v ohně skvělý samozřejmě, jo? Ale nevím, jak to vnímáte vy, jo? Mně se zdá, že jako teplo je to dost, ale vy sedíte, jo? Já jsem teďka ten tlumočník, takže nerad bych jako vás uváděl do nekomfortní situace, ale mně přijde, že teplota narůstá docela slušně. Nebo třeba to jenom přibrzdit. Díky. No, zase právě, aby Milan měl aspoň trochu oheň, jo, jako. Ohnivý keř. To znamená, když suma sumárum bych se pokusil k tomu postavit, řekněme, střízlivějším způsobem, pak bych mohl společně s Jungem říct, zkusme si představit, že tyto výpovědi jsou úplně stejnými výpověďmi jako jakákoliv jiná projekce. Je to lidský výtvor. Když mi někdo bude vyprávět, Bůh mi řekl, Bůh udělal, Bůh chce, Bůh nechce, tak jediný rozdíl je v tom, že tady je to zapsáno někým před xx lety, dokonce když potom zjistím, jaká byla historická situace, tak ku podivu můžu docela slušně jako odvodit, proč zrovna tenhle chlap píše tady o tom. Jung třeba říká, že Evangelium svatého Jana je velmi zajímavý v tom, že to musel být v podstatě velmi, bych to řekl jako hodně jakoby stručně, v podstatě poměrně dost nesnášenlivý člověk. Že to z toho docela jako je cítit. Jo. Ale to neznamená, že by jaksi neměl přístup k jiným energiím. To máme všichni, konec konců. Ale zároveň, jak říkám, mně se líbí Jungův termín osobní rovnice. Osobní rovnice. Jak chcete vymazat osobní rovnici z výpovědi kohokoliv? Osobní rovnice je nakonec možná jedna z nejpodstatnějších věcí, která tam začne z toho jako čnít. Takže pokud bychom připustili alespoň dvě věci. Jakákoliv výpověď, i kdyby se týkala metafyzických úrovní, i kdyby se týkala něčeho božského, je vždy poznamenána osobní rovnicí. Je tedy možno vůbec někdy se dostat k čisté výpovědi, která by právě nebyla tou projekcí, která by nebyla jakýmsi způsobem kontaminována projekcí. To je poměrně komplikovaná otázka. Nerad bych na ní odpovídal. Jo? Mně stačí, že ji takhle položím.
To, co bych chtěl dodat, protože myslím si, že tohle jsou otázky, které tady jenom jakoby exponuju. Jo? Nemyslím si, že by to byly otázky, které by vám byly zcela neznámé. Chtěl bych jenom ukázat, že vývoj posledních 100 let, přinejmenším těch posledních 100 let, v téhleté otázce je velmi revoluční a vlastně vede víc a víc k tomu, že si skutečně začínáme uvědomovat, že projekce božství, jistě my můžeme projikovat nepřátelství, my můžeme projikovat lásku, my můžeme projikovat nějaký typ vztahu. To všechno projikujeme. Ale dneska bych řekl, že dospíváme už do té úrovně, kdy jsme schopni připustit, že projikujeme i to božství. Zrovna dneska jsem mluvil s jednou mojí klientkou, která mi vyprávěla toto. Řekla mi, loni jsem umřela. Moje tělo bylo prakticky mrtvé, přestalo přijímat potravu, já jsem mohla jenom ležet a koukat do stropu. To je tak jediné, co jsem mohla dělat. Pak to nějak přešlo, ale cítila jsem, že jsem se velmi významným způsobem setkala se smrtí. A tak jsem chtěla tuto lekci prohloubit. A odjela jsem do Německa, do nějakého kláštera buddhistického. A tam jsem se seznamovala s tím, co je asi to bardo a jakým způsobem je možný tam pracovat, teda po té smrti. A říkám, a co jste si z toho odnesla? Ona řekla, no vlastně, bylo to fakt zvláštní. Jo. Bylo to hodně podobné jako u toho Holgera. Akorát, že Holger vzniknul před 50 lety. Jo. Dneska ta paní říká, no byla jsem v pekle, jenže jsem si uvědomila, že ho tvořím já. Tak jsem byla v nebi, že jsem si uvědomila, že ho tvořím já. A tak jsem byla v paralelním vesmíru. Nebylo to špatný. Pak jsem najednou vnímala, že si to tvořím já. A tak jsem se přesunula zase jinam. A zase jsem viděla, že to tvořím já. A ona ještě nebyla připravená, aspoň tak se mi to zdálo, přijmout tenhle fakt. Neboť to se bavíme o té poušti. To mluvíme o té poušti. Mluvíme o tom, kam se dostane člověk, který si uvědomí, že tvoří svůj svět. Kam se dostane člověk, který stáhne projekci a už nemůže říct, to víte, no, díky Bohu, vyvázli jsme. To je pořád samozřejmě jako úlevná věc, úlevný fakt. Ale aspoň moje zkušenost je taková, že přibývá lidí, kteří už chápou, že to, co se děje, si tvoří sami. A samozřejmě, že základní otázka, aspoň taková, kterou řeším s mnoha klienty, zní takto. Když už tím projdou a jsou ochotní přijmout, ano, já tvořím svoje peklo, ano, já tvořím svoje nebe, já tvořím svoje vztahy, už se nezabývám tím, miluje mě ten člověk, zabývám se, miluju já jeho, je to pro mě daleko významnější otázka. Tam vidíte už jako pokročilost té duše. Ale i tyto duše narazejí na zvláštní otázku, která se týká všech a řeknou, počkejte, jestli je to tak, že já si to všechno tvořím, tak mi teda vysvětlete, proč kolem je ta sračka? Ta otázka je velmi významná. Neboť nás vede někam, kde vlastně začal Lukáš tím svým citátem. Vede nás do oblastí, kde se ptáme, před čím se teda má ten jednotlivec sklonit. Před tím knězem už asi ne. To už nějak se zdá, že jsme dělali tak dlouho, že jsme toho syti. Výsledek se zdá krajně diskutabilní. I Jung někde poznamenává, ano, jistě svět už je spasen přes 2000 let, stále ty známky však neprojevuje. Nezdá se, že by ta práce už byla hotová.
jakoby každý z nás to musel zachraňovat ještě potom znovu. Teď mi říkal Jarda případ, který se mi zdal fantastický. Holčička upadla do komatu, já nevím, kolik jí bylo, 3-4 roky, upadla do komatu, nikdo nevěděl, co se s ní stalo. Takhle to trvalo několik dní, už se s ní začali loučit. Doktoři řekli, nevíme vůbec, co se děje. Po několika dnech se holčička probrala. Žádný známky, jako jo, chvilku prej jí vypadávala krátkodobá paměť, ale to se velmi rychle srovnalo. Takže jako zdálo se, jako by se nic nestalo. Takže s maminkou zase se jako doma spolu potkávají a holčička najednou uprostřed nějaký takový stavebnice se tam staví si kostičky a řekne, mami, víš, proč jsem se vrátila? No, to nevím. Protože jako ono to tam nebylo špatný, jo, ale já jsem si uvědomila, že já jsem to sem přišla změnit. Tak jsem se vrátila. Maminka říká, jak jako změnit? Co jako změnit? Jako odkud jsi se vrátila? A holčička říká, nechce se mi vůbec věřit, že bych měla takhle hloupou maminku. Takže ta otázka je legitimní. Jo, jakoby, dobře, bereme si do rukou svoje kompetence. Možná, že to bychom mohli ještě, nebo měli zdůraznit, jo, že ten vývoj těch minulých 10 000 let, že vlastně skutečně je hluboko zakořeněn a opravdu jsme my byli jaksi vpuštěni, nebo ne, možná to je vržení, to je jedno, do světa, ve kterém od začátku jsou nám odebírány ty kompetence a vlastně nám to začíná být, jako zdá se nám to normální, teď jsme se o tom zrovna bavili s Milanem a Milan říká, no ale člověk přece musí pochopit, že všechno, co se děje, je v pořádku. Já jsem říkal, člověče, to asi jo, proti tomu v podstatě nemám námitku, ale přesto se mi zdá, že když se tady hraje nějaká hra a někdo má v ruce kormidlo, tak se ptám, proč to kormidlo používá tak, že drtivá většina lidí mu odevzdá svoje kompetence a ještě to udělá dobrovolně. A víte, proč to uděláte? Protože vás někdo drží pod krkem a řekne vám, odevzdáš mi svoje kompetence? Nebo mám tě ještě chvilku držet pod tím krkem? Jo, vem si je. Jo, to na tom je třeba pro mě věc, se kterou se nehodlám smířit. Myslím si, že to není možný vlastně, že to kazí tu hru. To kazí tu hru vlastně, jo? Protože to kazí to partnerství. A zdá se mi, že jestliže máme být k sobě partnerský, tak to znamená, pokud si já beru svoje kompetence, tak přece mě nemůže vadit, že ty si je bereš taky. Naopak, budu z toho velmi, velmi potěšen. Ale říkám, sklízíme teďka plody 10 000 let období, kdy hra se hrála tak, ano, narodíš se sem svobodný a zcela kompetentní, ale tvoje kompetence nám odevzdáš a uděláš to sám. A s jakou radostí se nadechneš, když odevzdáš tuto kompetenci. Jo? Teď ke mně chodil nějaký doktor a říkal mi, víte, co je zvláštní, ono to opravdu vypadá tak, že vlastně ty doktoři jsou vedení tak, aby je vůbec nezajímali lidi, kteří se chtějí uzdravit. Člověk, který se chce uzdravit, je v podstatě nepřítel farmaceutického systému. Jo, jestli se chcete léčit, jste náš člověk. Dostanete plnou podporu. Nebojte se, 30 let se u nás můžete léčit. Ale jestli byste se chtěl náhodou uzdravit, jako, tak to ne. Jako, jo? To znamená, že jsme v té prapodivné situaci, kdy to zapomnění je tak hluboký, že to rozpomínání se často děje za pomoci psychických poruch, nemocí, ohromných krizí, které přicházejí, člověka zaskakujou tím, s jakou silou se objevujou. A možná, že když půjdeme ještě dál v těchto úvahách, protože začínají být skutečně velmi aktuální, tak kdybych to řekl tím jazykem, který dneska použila ta moje klientka, tak ta otázka současné doby zní takto. Tvořím si svoje peklo. Vím, že si tvořím svoje peklo. Tvořím si svoje nebe. Já vím, že si tvořím svoje nebe. Tvořím si celou svoji existenci. Ale
ptám se, co s tím jako mám dělat. Představme si, že 10 000 let ta bytost je odbíraná o svoje kompetence, najednou zjišťuje, že si je může vzít zpátky a neví, co s nima. Vlastně neví, co s nima. Protože na to zapomněla. Ta bytost zapomněla, že si to tvoří sama. Samozřejmě je mnohem jednodušší říct svýmu fotrovi, ty jsi mi zkazil celý život. Naše ego to miluje. Je to skvělý drama. Můžeme na sebe křičet a můžeme házet věcma a můžeme si to vyčítat prostě. A fakt jako máme program. Máme skvělý program. Ale připustit, že to celý tvořím sám, znamená přijmout za to zodpovědnost. A já jsem té klientce řekl dneska, nevím, jestli to úplně jako byla připravená slyšet, chybí vám tu nějaký typ existence? Stvořte ho. Můžete to udělat vy. Chybí vám tu ten jeden konkrétní, to přesně, co, jako jsem dneska říkal Milanovi, jo. Já jsem ty knihy napsal proto, protože mi tady takový knihy chyběly. Kdyby tady byly, tak je nepotřebuju psát. S chutí si je přečtu. Ale chyběly mi, tak jsem je napsal. Jestli vám chybí nějaký typ existence, vytvořte ho. V pohodě to můžete udělat. Budete možná velmi překvapeni, co všechno to sebou nese za dobrodružství. Já bych uzavřel tady ten výklad. Omlouvám se, že je takovej možná trochu jakoby nevědecký. Jo. Vědu považuji za jednu z nejhorších věcí, teďka, který člověk dospěl. Jo. Protože nejenom, že z nás dělá idioty, ale ještě nám dává na to razítko. A my opravdu řekneme, dá se tohle nějak dokázat? Ne, protože jsme hluchý, slepý a úplně blbý. Jako jo. Jak říká někde Jung, zázraky jsou pro jako duchovní slepce. Pokud někdo duchovně jenom trochu vidí, tak chápe, že zázrak je to celý. Absolutní zázrak. Jo. Takže já jsem chtěl jenom vám doporučit takovou knihu, která vyjde snad, myslím, že říkali, myslím, že to je nakladatelství Zlatý anděl, možná se nejsem úplně přesný, ale myslím, že takhle nějak se to nakladatelství jmenuje. A oni vydávají mimo jiný knihy od té Inelie Benz, jo, pokud ty znáte. Myslím, že to je velmi zajímavá, taková jako žena mystického rázu. Velmi nevědecká. Naprosto projektivní. Všechno, co říká, je zcela neprůkazné. Akorát je divný, mně osobně, že vždycky, když se k něčemu dostanu, díky té terapeutické práci, a začínám si říkat, jako hypoteticky zvažuju určitou myšlenku, tak mi najednou někdo pošle, bavím se o tom s klientem, a klient mi pošle odkaz na Inelii, říká, hele, možná by vás zajímalo, co o tom říká tady Inelie. A Inelie jako takhle to tam jako vymrskne prostě. A ona, teďka tady vyjde vodní kniha, která se jmenuje, myslím, že se bude jmenovat Rozhovor. No, nevím, jestli úplně s andělem teda, jo, protože oni to nějak řešili, protože tady prej už je nějaká kniha, která se jmenuje Rozhovor s andělem, tak oni ji přesvědčovali, ať se to jmenuje aspoň třeba Rozhovor s anděli, protože skutečně jich je tam víc v té knize, ale pravděpodobně to teda vyjde pod tímhletím názvem. A je to Zlatý anděl, že jo? Jo, jo. Zlatý květ, pardon, Zlatý květ, Zlatý květ. No, protože já jsem k tomu psal předmluvu, tak vím, že by to mělo vyjít nějak kolem 4. nebo 8. ze začátkem prosince, jo, by to mělo být. A křtít se to bude někdy v lednu. Ale říkám to proto. Protože ona to teda píše jako román, což je mi velmi sympatický, umožňuje to jít trochu dál, než právě při vědecké studii. A je to rozhovor s nějakým andělem, řeknu jenom ten klíč, jo, k tomu. Ona říká, po mojí minulý knize byl jako velký zájem o moje další knihy a já jsem řekla, napíšu další knihu, ale o někom jiným, než jsem já. A hledám nějakou jako bytost, osobnost, o který by mělo smysl napsat knihu. Dostala jsem mraky mailů, všichni mají dojem, že by po nich jako to bylo skvělý. A pak mi přišel nějaký mail, okamžitě mě zaujal, zdál se mi důvěrně známý. A tak jsem si dala schůzku s tímhle člověkem a najednou koukám, to je ten anděl, kterýho já si pamatuju, když jsem byla holčička.
který za mnou chodil. A říká, když nevím, já nevím, kolik jí bylo, 10 let, žila, myslím, v Chile, my si to pamatujeme, z hodin občanské nauky v Chile proběhl politický převrat, vlády se ujal pan Pinochet, takhle si to pamatuju já, a nevěděl jsem teda, dneska už to vím, že lidé, kteří se shodou okolností ocitli na druhé straně barikády, museli do těch táborů koncentračních. A to byly shodou okolností rodiče týhletý Inelie, jo, který pracovali v nějaký diplomatický sféře. Holc zrovna byli ve špatnou dobu na špatné straně, tak prostě museli do těch lágrů. To se tak stane, kdo ví, jestli se toho nedočkáme i my. Že mám dojem, že se přitvrzuje docela slušně tady. A nejenom tady, myslím, že celá ta planeta je právě teďka v takovým zajímavým jako stavu. No a ona jenom holčička malá, že jo, s babičkou žije, je jí smutno a babička křesťanka, přesvědčená, jí říká, tak se pomodli k andělům, oni za tebou přijdou. Ukáže jí obrázek anděla Gabriela, ona se pomodlí k andělovi Gabrielovi. Najednou hlup, on tam je. Co by si chtěla, holčičko? No jasně, jako pohádku nějakou. Se mi dobře usínalo, tak oni vypráví ty pohádky. A teď spolu po těch x letech jakoby mluví. A ona říká, to, co jí hodně zajímá, říká, proč vlastně andělé pomáhají lidem? A on říká, berte nás jako zákaznický servis. Ona říká, jo dobrý, to mi vysvětluješ jako ty technické věci. Ale když si to vzpomínáš přece, jak jsme spolu se potkávali už tehdy. Jako. On říká, to si pamatuju samozřejmě velmi dobře. Jo. Protože k nám se modlí mnoho lidí a často je to na nás, jestli jako za nima půjdeme nebo ne. A jakým způsobem vyhovíme. Jo. To i ten instalatér má právo si jako rozhodnout, jo, jestli vám ten vodovod opraví nebo ne. To je přece jako jeho věc. Je to jeho rozhodnutí. No ale v tomhle případě, on tam říká, v tomhle případě, když přišla ta modlitba, tak já jsem neměl prakticky žádnou možnost se rozhodovat. Bylo to jako ohromný magnet, který mě přitáhnul a já jsem očekával, že se setkám se stvořitelem tohoto vesmíru. A tam byla malá holčička. Do dneška mi to vrtá hlavou, říká. Jo? O tom se řeší pak v té knize, to teďka tady nebudu, abych vás nepřipravil o všechny pointy. Ale kdyby náhodou vás ta kniha zaujala. Ale mě tam fascinovala jiná věc. Ona trvá na té své otázce. Proč? Proč nám pomáháte? A ten anděl se tam nad tím zamyslí a řekne, protože realitu tvoříte vy, ne my. My jsme zákaznický servis. Realitu tvoří lidská bytost. Inelie říká, to víš, nebo si to myslíš? A on říká, víš, jenom proto, že drtivá většina z vás se rozhodla na to zapomenout, rozhodla se proto toto nevědět a neuvědomovat si, to neznamená, že jste přestali tvořit realitu. Ona ta realita jenom podle toho vypadá. Tvoříte ji vy? Kompletně. Ona říká, počkej, myslíš jako včetně třeba hmoty? Kompletně. Sakum prásk. Musím vám říct, že skutečně, jak funguje ta synchronicita, když jsem tady to četl, jak říkám, já o tom uvažuji už delší dobu, že to takhle nějak asi bude. Pro mě je to pořád ještě hypotéza, najednou přichází druhý člověk z jiného konce planety a říká, takhle to je prostě. Jo? A i kdyby řekl mi to anděl, to je jedno. To je úplně jedno. Protože je jedna věc, co vám kdo říká, a druhá věc je, čemu věříte. A to, čemu uvěříte, to je vaše věc. A druhý den potom, co jsem si tady to přečetl, mám konzultaci, jo. A nějaká paní mi vypráví, že má takový zvláštní duchovní zážitky,
Já mám to štěstí, že za mnou už chodí lidi se zvláštníma duchovníma zážitkama. Se jako, jak koukají na to video, tak se jako nebojí mě to říct. Jo. Nevím, co by říkali jiným třeba jako psychologům, ale mě to prostě řeknou. A paní říká, já jsem vyšla z těla ven. Bylo to docela šílený, protože normálně jsem jako prostrčila ruku tou zdí a říkala jsem si, jak můžu prostrčit ruku zdí? To je přece hrozně divný. A jako, chtěla jsem zpátky do toho těla, to nějak nešlo. Tak jsem trochu vyděšeně zkoumala, jako kde to vlastně jako jsem. A teď si představte, co se mi stalo. Moje malinká neteř, holčička prostě, jo, přichází. A já říkám, taky měla problém s tím, že jako prochází těma zdma. Ne, to jí bylo úplně prostě, to vůbec neřešila. To jí připadalo, že je prostě absolutně normální, jo. S tím neměla vůbec žádný problém. Ale říká mi, brala mě jako dospělou, a říká, teto, odkud se bere to světlo z těch hvězd? A já říkám, vidíte, od téhle holčičky byste se mohla hodně naučit. Vy tady řešíte, jestli procházíte zdí nebo ne. Což je v podstatě jako zbytečná otázka, řekněme. Nebo asi není tak podstatná, jako ta otázka, kterou klade to malé dítě. Kde se bere to světlo z těch hvězd? Všecko ostatní mi je celkem jasný. Vám říká malá holčička. Já jsem si vzpomněl, že jednou jsem mluvil se svým známým a tam jeho děti takhle běhaly okolo. A já říkám tomu klukovi, malýmu, bylo mu přesně takhle 4, 5, 6 let. A já mu říkám, co děláš v noci? Lítám, ne? Debile. To nevíš, jako. Malí děti vlastně jsou v tomhle směru daleko kompetentnější. Jo. Kdybychom jim ty kompetence neodebírali, tak možná bychom, jak říkám, jako celek byli mnohem, mnohem dál. Ale ještě jsem k tomu chtěl říct jednu věc, abychom trochu pochopili, jak teda ten moderní současný člověk by se teoreticky mohl, a hlavně teda prakticky, dívat na to, co je projekce Boha. Neboť naivní představy říkají, to Bůh je takový všemocný, že jo? Takže jestli jsem Bůh, no tak já řeknu, bude to takhle a ono takhle bude. Jako, jo? Pak jsme překvapení, že máme taky Bůh a táme taky a musíš se nějak domluvit, že jo? Jo? To je vlastně to, na tom to nejkomplikovanější. Ale to, co mně se zdá jaksi daleko podstatnější, to co tam řeší taky ta Enilie, ona říká, teď tady mluvíme o lidské schopnosti, kterou normálně přisuzuje Bohu, ale samozřejmě patří člověku, a je to schopnost tvořit. To je to, o čem tady mluvíme. Tvořím svůj svět, tvořím svůj vztah, tvořím svoje peklo, tvořím svoje nebe. Mělo by být ale připomenuto, že schopnost tvořit je vyvažovaná schopností ničit. Jedna bez druhé totiž nedává smysl. Nemůžu jenom tvořit, musím i ničit. Nám se slovo tvořit líbí víc. Slovo ničit se nám moc nelíbí. Ale zkusím upozornit na to, v jakém ohledu je ničení velmi důležitý. V terapii často jako zjišťujeme, že dokud něco nenechám zemřít, tak to, co už je třeba i připraveno, nemůže přijít. Často mi lidi vyprávějí takovýhle sny. Říkám, jaký sen se vám opakuje? Jsem ve svém bytě, balím si věci. Nemůžu je zbalit. Furt kufry takhle. Nebo kufru je mnoho, nemůžu ven z toho bytu. Prostě jsem v tom bytě, furt jsem tam. Jako, vím, že mám odejít, vím, že mám jít pryč. Ale nemůžu to najít, nemůžu najít nějakou věc. Bez té věci přece neodejdu. Jo? Velmi častý sny, které se opakují a řeší přesně tuto situaci. Já už vím, že něco nového tady je, ale jestli tohle nenechám umřít, jak můžu vstoupit do toho nového prostoru? To přece nejde. A řekněme, že v tuto chvíli řešíme otázku, která je fakt velmi podstatná a dokonce si myslím, že ta otázka se nás týká kolektivně,
ale řešit ji můžeme jenom individuálně. V tom je velmi zajímavá. Je to přesně ta otázka, která se týká starého paradigmatu a nového paradigmatu. To starý paradigma je jednoduchý. Udělám z tebe idiota, protože můžu, a pak tě celý život budu vysávat. Ale neboj se, pohřeb bude hezký. Dostaneš i urničku. I s vlastním jménem. A pak se budou vyprávět příběhy. A to nový paradigma, to znamená, přicházím na tento svět a ptám se, co mi tento svět může poskytnout, co mi může nabídnout, co si z něj můžu vzít. Nový paradigma má jiný znění. Říká, co můžu nabídnout tomuto světu. A teď se ptáme. Chodíme takhle po světě, v hlavě máme to nový paradigma, když v nás se probudí to nový paradigma, asi tak 14 dní jsme hodně šťastní, konečně můžeme jako něco taky nabídnout světu, pak najednou koukáme nějaké reklamy a pak nám někdo řekne, počkej, co blbneš, jako poslechni si tadyhleto a podívej se ty politikové a zase tohleto a tak dále. Takže vlastně ano, výborně, v nás už žije nové paradigma, skvělá možnost, perfektní, úžasná, no ale chodíme pak, jako, když se trošku proberem, to je jako když pominete zamilovanost. Všude je to starý paradigma. Jako. Všude. Jak bych tě mohl využít? Jeden večer se bavím s kamarádem o tom, že bych si koupil nový auto. Druhý den mi přijde 8 reklam na nový auto. Sakra. Takže nejenom, že ty, který bych chtěl, aby mě sledovali, mě nesledujou, ale ty, který nechci, aby mě sledovali, ty mě sledujou furt, jako jo? Akorát už se nemenují STB. Takže to, co bych k tomu asi mohl říct, a myslím si, že je to celkem jasná věc, ta schopnost tvořit je skutečně vyvažovaná schopností ničit a proto je to tak, stejně jako v těch snech těch lidí, dokud nenechám zemřít to staré, a budu to živit a budu tomu dávat pozornost a budu se tím zabývat, miluju tenhle ten rozhovor. Dojdeme zhruba do téhle fáze, ten druhý člověk řekne, jo, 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 to je pravda. No ale nemáte pocit, že se schyluje k velký katastrofě, že podívejte se jako na východ, taky na sever se podívejte a taky na jih, jako všechno je šílený, jako jo. Já si myslím, že se schyluje ke třetí světové válce, jako nezdá se vám to? A já říkám, chápete, že kolik jste teď dal krve starému paradigmatu? Chápete, že nemůže umřít, dokud mu věnujete pozornost? To je ta schopnost ničit. Ta schopnost lidská, protože my jsme hodně zmateni morálními úvahami, nějakými ohledy a sentimentem, ale nechápeme, stejně tak jako v těch drobných věcech, tak i v těch velkých, pokud nenecháme zemřít starý paradigma, tak budeme celý život chodit a říkat si, jak je tohle možný? Pořád je reklamy. Ale koukáme na ně. Dokonce se i naštveme. I svoji emoci dáme. Přiživíme. Přikrmíme. A ta mrtvola ještě popojde. Ještě o kus dál prostě. A bude žít stovky a tisíce let, protože pořád bude dostávat tu energii a pořád nebudeme chápat, že naše schopnost tvořit a schopnost ničit musí být vědomé. Pokud nejsou vědomé, tak co se divíme? Tak čemu se divíme? Jak říkám, je to svět, který si tvoříme my. A myslím si, že není to... Jo, samozřejmě můžeme ještě se zabývat mimozemšťanama. To je taky dobrá možnost. Neboť chtěl bych říct a zdůraznit vlastně tu myšlenku, jo, okolo který tady vlastně celou dobu kroužím, že to božství, tedy ta schopnost tvořit a ničit, to je vlastně to, čím bychom definovali božství, je par excellence lidská, tedy tý božský energie, která je v nás. Co s ní chceme dělat? Jak s ní chceme pracovat? Dokud ji budeme kamkoliv promítat, kamkoliv projikovat, tak samozřejmě nemůžeme čekat nic jiného, než další zdržení.
Neboť teprve ve chvíli, kdy si uvědomím, ano, to je energie, kterou disponuju. A možná bych řekl ještě poslední věc, možná, že by to tady padlo v debatě. Někdo mi řekne, a je ta námitka je naprosto oprávněná, kde teda to je? Kde je ta energie? Jak ji mohu najít? Jak se s ní mohu spojit? Myslím si, že pokud skutečně hledáme božskou energii v sobě, tak ji nenajdeme ani v mysli, ani v egu. Nevím, asi ani v těch emocích, asi ani v těch vztazích ne. Možná, že se vracíme zpátky na začátek té přednášky, někde na té poušti. Někde Jung píše, ta schopnost být osamocen a sám je možná to nejvíc božské, co v sobě máme. Protože kde se chcete s touhle energií setkávat jinde, než v nejhlubším nitru? Bez jakýchkoliv komentářů. Jo? A možná, že tam teprve se dostáváme do té úrovně, kdy to já se proměňuje v my. Ale v my jiného typu. Jo? Tam někde potom zjistíme, že to moje individuální božství se setkává s tím společným, protože už je schopný k němu přistoupit s pokorou a říct to, co říká ten bodhisattva. Dokud poslední duše bude nevědomá, počkáme. My máme čas, který stejně neexistuje. Jo? Tam bych řekl, že je skutečný dotyk s tím božstvím, jo? S tím skutečným. To je asi to, co měl možná Milan na mysli, když řekl, ale ono je všechno v pořádku. Všechno je v naprostém pořádku. Jo, a teprve, když to akceptuju, tak s tím můžu něco dělat. Jo? Protože jsem v situaci, kdy se předtím skloním a když se s tím můžu spojit. Jak se mám spojit s něčím, před čím se neskloním? Nemůžu se s tím spojit. Protože to budu chtít jenom nějak manipulovat. Takže doufám, že je to aspoň trochu tady to srozumitelné, že vlastně jako v té úrovni, kdy opravdu hledám to božství, nemyslím tím, jak říkám, můžu vědět, tvořím si svůj život, tvořím si svoje přesvědčení, tohle všechno si jako tvořím, ale ve chvíli, kdy se ptám, proč teda ten svět je takhle strašný, proč se v něm nedá vlastně žít, tak bych řekl, že jsem v dalším stupni ještě hlubší pokory i před tím, co se mi jeví jako nevědomost, ale nemusí to tak vůbec být. Jo? Protože tam je někde to já, který se transformuje v my. A zase znovu člověk může tu projekci stahovat. Zase znovu je mocnější v tom smyslu, že je vědomější. A že jako nemusí toho zase tolik dělat. Jo, protože si uvědomí, že ten jeho prožitek je vlastně to nejpodstatnější, čím disponuje. To je teda z mojí strany v tomto smyslu všechno. Já jsem hodně dlouho říkám, já bych se netroufnul o tomhle mluvit nikde jinde než tady, protože za A vím, že Lukáš tady pracuje skvěle a že i jsem vlastně byl docela, že jsme sem přijížděli, jak se říkám, ty je tady vždycky takových aut. Najednou se tady zaparkovalo úplně parádně. Říkám, ty je tady bude půlka sálu, protože nikoho takovýhle téma nezajímá. A nebo si řekne prostě, že na to není zvědavý, tak jsem vám jako vděčný, že jste se tady účastnili tohoto setkání a velmi mě zajímá, co máte k tomu vy. Jo? Protože je mi jasný, že není úplně běžný tímto způsobem uvažovat o těchto otázkách. Přesto jsem si teda jak řekl, jako dopřejme si to. Jo, když o tom mluvím s tolika svýma klientama, proč bychom o tom nemohli mluvit společně? Aspoň se něčeho dotknout. Tak co k tomu máte? Nebo proti tomu? Ano? Já jsem se chtěl zeptat. Já mám kamaráda a často to s ním probírám. On často třeba říkám, Jirko, sleduje, co se děje v Hongkongu a tak dále. A on říká, ty Lukáši, já to nechci sledovat, protože věřím, že to mu dává energii. A když mám jako moje otázka na vás je to, když si říkám, kdy to je vlastně, že si zakrývám oči před zle. A nebo vlastně, je to ten moment, kdy já to zle reflektuju, ale už nejdu v rámci pouze na ně.
Rozumím, no já si myslím, že tohle je taky jedna z těch klíčových otázek, protože možná, že pro někoho, koho to irituje, je opravdu lepší, když tomu nevěnuje tu pozornost. Vůbec. Protože je to podobné, jako když máte zlomenou nohu a chtěl byste rovnou po ní začít skákat. Možná je lepší chvilku ležet a nechat tu kost, ať se tak nějak jako dorovná, a pak tu nohu začít pomalu zatěžovat. Takže já bych třeba řekl, že může to být klidně tak, že ten váš kamarád je tak vnitřně zraněný, že udělá mnohem lépe, když skutečně tohle bude prostě jaksi buď ignorovat, nebo nějakým způsobem to k sobě nepustí, protože řekl bych, že skutečnou svobodu a autonomii zažíváme ve chvíli, kdy jsme schopni sice jako plným způsobem se účastnit, ale zároveň zůstat zcela nezaujati. Já se domnívám, že člověk svoji autonomii a svobodu a tady tu energii, o které mluvíme celou dobu, jo, že ji ztrácí a právě ji projekuje ve chvíli, kdy začne být vlastně tak zaujatej, že se mu zúží úhel pohledu a pro jedno už nevidí to druhý. Protože pokud jsem nezaujatej, tak jsem přesvědčený o tom, že můžu procházet tím světem skutečně jako s plnou účastí, ale zároveň naprosto autonomně. Jak říká Lao Tse, že jo, to odstoupení chrání tu celistvost. To znamená, že nezaujatost, naprostá nezaujatost je známkou celistvosti. A jestliže bych cítil, že moje celistvost je ohrožená právě třeba tím, že sleduju tady to nebo ono, tak udělám určitě líp, když se tomu nebudu věnovat. Ale můžu pak dospět k jedné věci, a ta si myslím, že ještě jako dál, že mě to opravdu nezajímá. Jo? Že mě to skutečně nezajímá. Zajímají mě jiné věci. A těm tu pozornost věnuju. Protože je to jeden z těch triků, že jo, těch manipulačních, a myslím si, že s tím začínají rodiče a určitýho vrcholu to dosahuje v té škole, já si to do dneška pamatuju, když vlastně mi někdo říká něco, co mě fakt nezajímá, proč bych tomu věnoval pozornost? K tomu není přece žádný důvod. Tam je paní, něco povídá, já ji ani nerozumím. Jasně, že ten pták, co tam sedí na tom stromě, je mnohem zajímavější a mám dojem, že jeho sdělení rozumím a chápu. Tak proč tady ten člověk na mě začne křičet? Protože už se čaruje, už je ta magie, která vlastně říká, teď mi tady budete věnovat pozornost prostě. Dávej pozor. Věta, kterou si přece všichni musíme dobře pamatovat. Mantra, kterou se někdo naprogramoval, nějaký takový divný prostě egregor, a skrz ty jednotlivý postavy, který křičejí prostě, dávejte pozor, mi někdo říká, to není tvoje věc, čemu budeš věnovat pozornost. Co to je za nesmysl? Samozřejmě, že to je moje věc. Par excellence je to moje věc. To, čemu já věnuju pozornost, to živím, a čemu pozornost nevěnuju, to neživím. Ale jestliže vyrůstám od malička jako robot, který mu říkají, to není tvoje věc, jako, to je moje věc, jako. Rozumíte? Takže, jak říkám, podle mě, když procházím tady těma jednotlivýma úrovněma, tak skutečně můžu dojít až do té fáze, že si uvědomím, nebo zjistím, že mě to skutečně nezajímá. Jo, jestli je to srozumitelný. Zatímco, když bych, radši tomu nebudu věnovat pozornost, protože by mě to rozčilovalo, tak to je stejný, jako kdybych na té zlomené noze chtěl jako běhat. Nezaběhám si. A udělám líp, když jako ležím. Takže možná, že když se o tom spolu bavíte, tak jenom jsou to dvě různé úrovně. No,
Je to samozřejmě komplikovaná a taky komplexní otázka, protože ta oběť tam není náhodou, ten útočník tam není náhodou a vy tam taky nejste náhodou. To znamená, že pokud vy se ocitnete v této situaci, protože jako když si zapnu televizi a sám si to tam naladím, tak říkám, teď vám poskytnu potravu. No, samozřejmě, protože existuju na nějakém světě a může se mi stát, že se pohybuju v nějakém prostoru a skutečně jdu někam a tam je prostě agresor a je tam nějaký, na kom on si to zkouší, tak to je podle mě výzva pro mě, do jaké míry jsem schopný se vědomě účastnit té situace, protože to už tam prostě jsem. To už tam prostě jsem. Takže ano, já můžu předtím utíct, nebo dělat, že to nevidím, nebo... Mě by osobně hodně zajímala ta situace, že jak jste to přesně řekl, tak já jsem si představil, že jdu okolo, tady se to takhle děje, a já se jako zastavím a pokud možno nezaujatě to sleduju. A já jsem přesvědčený o tom, že už to by změnilo tu situaci. Jsem o tom úplně přesvědčený. Jasně, když se přidám na jakoukoliv stranu, to ji taky sice změní, ale nevím, jestli jako pomůže té vibraci. Jo, zatímco jako tohle to by mě skutečně, přesně jak jste to řekl, tak to bylo první, co by mě napadlo. A útočník prostě se najednou zarazí a řekne, co čumíš? A já říkám, no tak zajímalo by mě, jak to bude pokračovat, jako jo. Mně se zdá, že už se ani nebrání, jako. A ty pořád biješ. Rozumíte, jo? Jako, myslím si, že to není špatný, jo? Protože vlastně nikdy člověk není jako sám v tom smyslu, nebo záleží, z jakého úhlu se na to dívá, ale jako pokud dospěju k partnerství, pak je partnerství přece jako na všech úrovních. I tohle je partnerství. Jo? Já nevím přece, proč se to děje. Jo? Třeba nakonec zjistím, že ta chlap mu je smažka, tady mu právě vykrádal auto a když ten se jako ohradil, tak na něj vzal prostě klacek a to já přece nevím. Jo, nevím, co vedlo k téhle situaci. Ale právě proto by mě asi zajímala. Ano. To já vám rozumím, jo, ale takhle jsem to teda vůbec nemyslel, jo. Protože jak říkám, já bych vstal a šel bych se na to dívat. A věřte tomu, já už jsem párkrát to vyzkoušel, funguje to skvěle. Jo, to není, že sedím a koukám z okna, že jako to nevidím. Jo, to je jiný typ energie, jo, to je alibismus, který jako s tím jakoby nechce mít nic společného. Ale pokud chcete, nebo pokud by člověk chtěl vědomně tam být přítomný, tak říkám, vy nevíte, co k tomu vedlo. Jo, někdo by vám řekl, to víte, minulý životy, karma a tohleto, jako, teď si to konečně vyčistili. Jo, jako, to je jedno, ale mě by to zajímalo, jak by, co by mi řekli oni k tomu. Jo, a samozřejmě, no, jak říkám to prostě, co by bylo, kdyby bylo, že jo, to je takhle, to miluju tyhle ty příklady. Přesně tak, přesně tak. A to si myslím, že to je moje zkušenost, tím se setkáte v mnoha snech a i v těch vyšších stavech vědomí, že tam skutečně nejde o to stavit se na nějakou stranu, ale spíš to světlo postavit do té úrovně, aby pomohlo tomu porozumění. A to jsem rád, že tomu rozumíte. Takhle jsem to přesně myslel. Děkuju. Asi jo. Asi jo. Tak Ježíš Maria.
Já, ještě pardon, jenom to okomentuju, já nevím, jestli to víte, jo. Mě teďka někdo říkal, že prý Ovčáček má nějaký diskuzní fórum, na kterým se jako lidi můžou vyjádřit. A Češi, opravdu géniové výsměchu, prý tam dělají tohle, jo. Někdo napíše, prosím vás, já zrovna uvažuji o tom, že bych dělala švestkový knedlíky. Myslíte, že má smysl do nich dávat švestky? A nikdo jiný napíše, ne, jestli teda děláte švestkový knedlíky, určitě švestky ne. To v žádném případě, jo. Jako, prostě pan Ovčáček odevřel jako diskuzní fórum a Češi už jako jedou. To je podle mě přesně tohle, jo. Jako, proč se zapojovat někam, jo? Proč vyjadřovat nějaký stanoviska? Tohle myslím, že je zrcadlo jako naprosto vědomý a úplně perfektní, že jo? Tak pardon, vy jste chtěl něco. Dobře, já vám to zkusím říct. Zkuste si představit, že jste v té první třídě a tam přijde ten člověk a vy mu prostě jako nechcete věnovat tu pozornost, protože to, co vám tam jako předvádí, vás vlastně nezajímá. A myslím si, že dřív nebo později dospějete k tomu, k té zkušenosti, že je lepší, říká někde Jarda, že jo, že furt přemýšlel, jak se dává ten pozor. Že jako koukáte na toho člověka a myslíte si svý, jo. Ale to už je problém. Tím on už získal určitý bod pro sebe. Jo, protože vy už mu přece jenom něco dáváte. Nedáváte mu tu plnou pozornost. Teda to si jako myslíte. Časem zjistíte, že do vás proniknul mnohem víc, než jste si jako, než byste si přál. Nemyslím on konkrétně, ale ten princip. A ten princip říká, ty přece nemůžeš rozhodovat o tom, jaký je tvůj pocit. To ti řekne maminka. Jo? Ty nemůžeš rozhodovat ani o tom, jaký je tvůj názor, protože tvůj názor je špatný. Ty seš vlastně hloupej. Ty tomu nerozumíš. A tímhletím, ono se to zdá jako být samozřejmý. Dokonce se nad tím člověk ani nezamýšlí. Miluju ten případ, kdy rodič má dítě. Řeknu klasický příklad. Rodič jede se svým dítětem po eskalátorech do metra. Dítě řekne, teďka jedeme do velryby, do břicha velryby. Ten rodič má mnoho možností, jak se zachovat k tomu dítěti. Předpokládal bych, že nejzajímavější možnost, nejkreativnější je, aha, takže ona je to velryba. A jak se na to přišla? A můžeme o tom mluvit. A to není znehodnocování duchovního přístupu nebo duchovního vkladu toho dítěte. Ale rodič taky může říct, co to mereš? Jaká velryba? Jsou eskalátory, jsme v metru. Jako, tohle není pohádka, holčičko. No. To ještě pořád by bylo aspoň něco srozumitelného. Není to kdo ví co. Ale pořád ještě je to jako autonomní vyjádření, jeden názor vůči druhému. I když si myslím, že rodič jako autorita by měl být jako šetrnější. Takhle to vnímám já. Ale mnohem horší věc je ta, že ten rodič se mnou potom jde na nějakou návštěvu, tam je jiný dospělej, a ten rodič říká, představ si to, zjedeme do metra, a ona říká, to je velryba. Chápete to, jakým způsobem vlastně je nám odebíraná ta kompetence? No, to znamená, jakoby rodič, dítě, nebo škola, dítě a toto. A pak jste vlastně mluvil o tom, že vlastně získáváte vlastně informace od klientů, že často teďka mají kompetence. A nevědí, co s nima. No, protože, ano. Třeba nebo máte nějaké vysvětlení, proč je to zrovna třeba tohle nějaké období?
Jedno ze zajímavých vysvětlení podává ta Inelie Benz v té knize o těch andělech, kdy říká, že duše už se do tohohle světa moc jako nehrnou. Jako androidů se sem hrne mraky. Jo? Protože je to svět jako androidský a z androida se líp stane ten android. Jako. Tomu to naprosto vyhovuje. Ale duším moc ne. Těm duším se to moc jako nezamlouvá. A že to, co teďka probíhá, čemu my říkáme transformace, je určitý typ dohody, která by mohla umožnit duším, aby se jim sem znovu chtělo. Aby je to znovu začalo zajímat. Jo? Jako, a to je pro mě teda jako něco, čemu rozumím. Moc to nemoralizuje, není to, neříká to dobro, zlo a takhle by to mělo být, takhle by to být nemělo. Říká to prostě jednoduchou věc. Jako, ta hra na to vyšší uvědomění už vlastně ztrácí smysl, protože se přestala hrát. Jo, když bych to řekl jako jednoduše, kam dojde svět, kdy on v mém životě rozhoduje oligarcha. Oligarchů nakonec na celém světě nebude mnoho. Oni zrušejí tu střední třídu. Střední třída je každý člověk, který může přemýšlet o tom, co udělá se svýma penězma. Debilně řečeno samozřejmě. Jo? Lépe řečeno se svojí energií. To by bylo přesnější. Ale to je příslušník střední třídy. Ten může přemýšlet. Všichni ostatní to mají tak, že jim přijdou ty peníze a už je dopředu jasný, jak to bude. Se pamatuju za Komančů, jsem byl vždycky, my jsme tenkrát vydělávali, když jsme vydělali 3 000, to byly peníze. Jako jo. Vždycky jsem měl 5 kilo prostě mínus. Vždycky. Před výplatou jsem si půjčoval 5 kilo, pak jsem ho vrátil a před další výplatou jsem znovu měl 5 kilo mínus, někdy i trochu víc, se to tak trošku houpalo, ale v podstatě jsem nikdy nemohl rozhodovat o tom, co udělám se svýma penězma. To bylo jasně daný. Takže to není příslušník střední třídy. To je člověk, který to má takhle nalajnovaný a takhle to bude. A v podstatě ten svět po té stránce jak duchovní, tak ekonomický tímto způsobem starého paradigmatu směřuje k tomu, že tady jsou oligarchové, ti vám řeknou, jak to bude, a tady někde není nic a tady jsou všichni ostatní a ty to takhle udělají. A když nebudou chtít, to je úplně jedno. Protože nemůžou rozhodovat nic. Ty kompetence jsou jim odebrané. A já jsem mluvil o tom, že jestliže se naučím žít jako člověk bez kompetencí, tak potom, když náhodou se mi stane, že si uvědomím, že nějaký kompetence přece jenom bych mohl mít, tak mě to vyděsí. Proto jsem říkal ten příklad. Když jsem poprvé zaslechl hlas, který mi řekl, jsi Bůh, můžu vám říct, že mi trvalo několik let, než jsem se z toho zpamatoval. A zvlášť toho zážitku, který to ještě jakoby prokazoval. Jo? Protože pak vám do toho nastoupí ego a řekne, na co si to hraješ? Jo? Jako nejsem zvyklý mít svůj život ve svých rukou. A když to náhodou zkusím, a ještě to ke všemu zafunguje, je. Honem pryč. Pane oligarcho, prosím vás, řekněte mi to. Jako, co si mám myslet, co mám dělat? Jako, jo? Je to srozumitelnější? No. A bylo to. A přesto tak nejalo. Takže pak si udělal bakaláře a přestože by jako levou zadní si udělal jako magisterský, takže kromě už škola ztráta času sebral se odjel do Kanady. Jako jo. A jako, ale přesto tak nejede. A i jako už 10-letý, 9-letý dítě, když jako takhle jako jsem třeba si, že mám 3 syny, že jo, takže občas jsem si jako postěžovala. Jo, že jako ani nebyl ochoten, jako ty starší to jako odkejvali, nebo ty to otevřili, nezajímá mě to, neříkej mi to, nebo těžují. Ano, ano. Jo, takže bych řekla, že i proto se to děje, protože myslím si, že takovýhle lidí tady bude těch mladých víc, no. Si to už nenechají.
Já bych to řekl ještě, ano, ono to totiž, ono to jde jako zároveň, jo. Přichází ty lidi, ty bytosti, který to v sobě nechtějí nechat, to je, jak říkám, to je ta transformace, jo. Aby do tohohle světa se vůbec těm duším chtělo, tak se musí, kdo ví, možná to byli takový ty, co ty tisíce let si tam někde prostě sedím, ležím, pokuřuju a prostě je mi dobře, že jo. A teď najednou někdo řekne, hele, poplach, jako, poplach. Možná to je jedna věc, jo, že se rodí velmi zralý bytosti. A druhá věc je, že přece jenom došlo k určitý úlevě v tom smyslu, že, o tom, že tohle vůbec je možný jako brát už jako docela normální. Já miluju ten příběh, který říká Jarda, že, jo, že mu to, já znám zrovna tu paní, ona má syna, ten syn, když se narodil, tak řekli doktoři, ten nebude vědět, kdy má, jako kdy je sytej, takže bude mít jako, vyroste asi 1,50 m, ale bude mít prostě 250 kg, taková koule prostě, nebude umět nic, jenom takhle bude. Jo, a maminka si řekla, to je divný a zašla teda to zkoumat, že jo. Protože ono je hezký, když vám někdo dá diagnózu a vy tu diagnózu přijmete. To je ta ztráta té kompetence. Ale pokud si řeknete, počkejte, jak to vlastně je? Začnete s tím třeba komunikovat. No tak tahle paní, ta maminka s tím začala komunikovat, no a samozřejmě je to výborný, že jo, protože jako chlapec mohl klidně být tohleto a nikdy by jí nic nenaučil, ale hold prostě ona tomu věnovala tu energii a chlapce je velký učitel. A on, jel, on byl u dědečka, s dědečkem velký kamarádi, půjdeme na ryby, že jo, a maminka tam na ten jeden půl den přijela. A přesvědčili chlapce, aby šel s maminkou na procházku po lese. Když je tam jenom na ten půl den, s dědečkem pak můžeš kdykoliv na ryby, že jo? To vysvětlujte desetiletýmu klukovi. Dobře, maminku má rád, jde s ní prostě na tu procházku, ale samozřejmě, že ventiluje svoji nespokojenost a tak říká, blbej les, mohl jsem s dědou tady chytat ryby, prostě teď tady chodím někde po nějakém lese, vůbec nevím, co tady jako dělám. A maminka, starý model, ne úplně starý, jak z toho, co jsem řekl, ale jak to znáte, jo? Někdy je to reziduum, najednou to proběhne v té hlavě, to drama přece jenom je hodně lákavý. Maminka řekne, ještě takhle chvilku budeš mluvit a mamince pukne srdce. A prostě malý mistr, ať ti pukne. Zemři hned. Rozumíte, jo? Ale ono totiž na tom je fascinující, že vůbec takový dialog je možný. Když si to představíte o jednu, dvě generace zpět, tak to možný nebylo. Nebylo, jo? Zaplať Bůh. Mně se moc líbí to, co říká Ruiz, když říká, zkuste si představit, že tu odvahu, kterou museli projevit vojáci, kteří šli do Normandie, poněvadž věděli, že přežije každý čtvrtý, dejme tomu statisticky, ale šli tam prostě, jo? Protože jo, za A jim nic jiného nezbývalo. Ale za B prostě odvaha to byla. Odvaha to byla. Ohromná odvaha. A on říká, my už nemusíme projevovat odvahu tímhle způsobem. Odvaha, která se žádá o nás, je odvaha otevřeného srdce. Otevřeného vědomí. Je to odvaha s tímhle naprosto srovnatelná. Je sice na jemnohmotnější úrovni, ale to, co stojí proti, je stejný jako to, proti čemu stáli ty vojáci. Svým způsobem by se řeklo, že oni to mohli mít jednodušší. To mě sklapalo, když jsem na to dneska přemýšlel. Když jsem si říkal, že jakoby největší odvaha je, když se postavili sám proti sobě. Ano. A potom jsem přemýšlel jako na tu máku, ne? Jak se jakoby válčilo a jsem říkal, možná to jsou vám tedy s tím makáče největší úrovní. Jo, jo. Já si myslím, že takhle to bylo, jo. V té době to byla ohromná odvaha, zároveň ohromný zoufalství, ale ono je to dneska to samý. Jo, akorát, jak říkám, je to na jemnější rovině a kdybychom nebyli v zoufalé situaci, tak bychom k tomu vůbec nepotřebovali takhle jako o tom ani mluvit. Jo. Byla by to zhruba každýho věc, ale já vidím, že mnoho lidí, kteří skutečně se chtějí vědoměji postavit ke svému životu, tak tyhle otázky řeší. A samozřejmě, že řeší ohromné vnitřní pochybnosti, proto jsem to téma dneska otevřel. Jo. I když vím, že je to téma, který bude aktuální možná za v nějaké budoucnosti, jo? Ale už teď je na obrazovce. Už teď je to něco, co když jako začnu uvažovat o tom, že já jsem tvůrce nejenom svýho života, ale my jako lidi tvoříme tento svět. A jak dlouho se budeme vymlouvat na nějakého boha nebo ďábla? No, já mám kamaráda, ten googluje s nějakou energií, nevím jakou, on tomu říká Bůh, a říkal, co ty démoni?
jak má člověk jako pracovat s démonama. A tahle energie řekla, jediný nejhorší démon na tomhle světě je člověk. Horší démon tady není. Je jako uklidňující. Ano? Asi jo, ale ono, samozřejmě tohle, co říkáte, jako ta druhá věc, je podle mě, já jsem se pokoušel to tady, protože to je velmi těžký uchopit, my tady máme k dispozici, nebo to, čemu rozumíme, je lineární způsob komunikace. Ten lineární způsob komunikace vůbec nedostačuje skutečnosti. Skutečnost je nelineární. Rozhodně je nelineární. Jo. Ona je i lineární. Ale to nejpodstatnější její mohoucnost je nelineární. Jo. My z ní vyzobáváme jenom něco, co jakoby je pro nás srozumitelný. To znamená, zkuste si představit, když říkáte, oni mě sem strčili, že mluvíte o sobě. Jo, o té bytosti. Jo. Přesně tak, přesně tak. Jo. A to je vlastně to. Proto se vlastně mluví na těch úrovních, které jako, řekněme, jsou vědomí, že člověk nejprve zjišťuje, jak je roztříštěný, a to, na čem potřebuje pracovat, je nějaký sjednocení. Já si to vždycky představuji jako, že sedneme si k tomu ohni, jako ten poradní kruh, a mluvme o tom. Mluvme o tom. Ať každý řekne, jak to vidí. A hlas každýho má stejnou cenu, stejnou hodnotu. A hledáme tu schodu. Jo? Teprve pak bych řekl, že se dotýkáme toho, o čem můžeme říct božství. Jo? To božský v tom člověku. A to není to jako hokynařina. Že jo? Taky do toho patří. Ale i ten hokynář nakonec je dobrý, si sedne k tomu ohni a když si poslechne toho filozofa, ať tam žvaní ty kraviny po souvislostech. Jo? A teprve dohromady vlastně to tvoří tu sílu. Tak ještě, ano? Mám pětiletýho syna, v noci se budí a chce mi vyprávět sny. A když ty sny jsou v pohodě, jak jsem v pohodě, ale ty poslední třeba 14 dní se budí a vyprávíme se třeba o hladech a nejsou to úplně příjemný příběh. Jestli, jako, když je takhle malý, jestli je navázaný na mě a spíš to mám analyzovat ze svým, dávat do kontextu se svým životem, nebo já bych řekl, že to není jako buď a nebo. Platí to obojí. Určitě to platí obojí. Určitě se to týká toho, co vy sama v sobě řešíte. A zároveň je to něco, co si nese on. Ale myslím si, že při těchto těch kontaktech je nejpodstatnější, aby to dítě, který duchovně je zřejmě mnohem zralejší, ale lidsky ne. Jo, lidsky je vlastně jako zranitelný a v podstatě jako hodně nejistý v tom světě, který mu moc nerozumí. A já jsem přesvědčený o tom, že dítěti nejvíc pomůže jenom to, že jste tam s ním a že třeba to, co to v něm vyvolává, nemusíte říkat, ale to nic není, protože tomu nepomůže. Máte doma velkýho terapeuta.
Já jsem slyšel výbornou historku o tom, jak nějaký lektor vysvětloval, jak je třeba se chovat jako k duševně ne úplně jako vyrovnaným lidem. A říkal, první, co musíte udělat, když narazíte na takového člověka, přestat mu klást odpor. Nekleďte mu žádný odpor. Jo? Pak byla diskuze a první dotaz byl, to, co jste řekl tam o tom, to je teda pěkná kravina. Lektor říká, máte pravdu. Že se mi zdá, že když váš syn vidí vaše vyděšení, tak řekne, ne, ne, ale to bylo v pořádku, jako mám... Já se vůbec netroufám k tomu říct nic jiného, než že váš syn není váš syn. Jako, že to napětí tam je hlavně z toho, my vždycky vlastně, to jsou ty kompetence, o kterých jsme obíraný. Jo. Vlastně my jako kdyby, a je to i příroda určitá, jo, je to určitý instinkt, ale se líbila ta paní, co říkala, že ho přivinula k sobě toho svého syna a řekla, ty seš takový můj chlapeček. Chlapeček jí odstrčil a řekl, já vůbec nejsem tvůj chlapeček. Jo. Ne, a čí teda seš? Já jsem svůj. A ono, já vím, že tohle je jako velmi obtížný pochopit, zvlášť teda ženy s tím mají problém, mnohem větší matky než otcové, jo. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně, nakonec se mi zdá, že je lepší, když se domluví ten otec s tou matkou, jo, protože najdou to střední řešení, jo, že otec by to dítě vykop jako v podstatě, bych řekl tak jako 14 dní po porodu. Matka by ho držela do 50, jo. Takže nejlepší je opravdu v těch 35 zhruba jako... Ho teda pustěj. Že už by mohl být dost samostatný. Ale myslím si, že tohle může být i tím, když byste o tom jako uvažovala právě trochu nezaujatě, že to může být jeho vyjádření právě určitýho druhu konfliktu. Had je vždycky vyjádření konfliktu. Hlubinného nevědomého konfliktu. A samozřejmě, že dítě miluje svého rodiče, vnímá matku, ano, matka je prostě, já jsem její dítě, ale já vlastně nejsem její dítě, já jsem přece jako vlastní autonomní bytost a klidně bych si troufnul říct, že kdyby tady jste trochu jako uměla to jako uvolnit, tak by mě velmi zajímalo, co by se stalo. To, že to je vaše dítě. Zkusit si představit, i když vím, že je to nepředstavitelný, že to není vaše dítě. Není. Je to návštěva. Tady ten může jít ještě dál, jo. Já si myslím, že oni, u těch dětí je to zajímavý, jo, že tu nejhrubší práci většinou dělá ten prvorozený a pak už jsou to ty jemnější dolaďovačky. U nás to bylo přesně. No. Že jo? Ano? Tak můžu. Několikrát jste tady zmínil jako termín božství a co to božství. A vlastně napadlo, jestli by se dalo nějakým jednoduchým způsobem formulovat, jaký je cíl toho. Cíl té cesty. Jednoduchým způsobem. Napadla mě nejjednodušší odpověď. Ano. Děkuji. Rozhodně. Ale já jsem se spíš pokoušel jaksi zdůraznit, že potíž je v té projekci. Ta potíž, která už začíná být hmatatelná a vnímatelná, spočívá v tom, že tradiční úhel pohledu říkal, že tady někde je člověk a tady někde je božství. Ale my stojíme na prahu zjištění,
že dokud budeme projikovat božství kamkoliv, tak se zbavujeme svý ohromný kreativity, která nemá žádný hranice. V tom bych řekl, že tkví jaksi to kouzlo. A vždycky stojí za to, když by člověk zaměřil pozornost tímhle směrem, aby si zkusil sám sebe vystupovat, kde to začíná projikovat. A snažil jsem se říct, že pokud by mělo smysl se před něčím opravdu sklonit, pak by to bylo to skutečně společný. Jo, protože jako jednotlivec mám plný přístup ke všemu, ale nemohu o ničem v podstatě rozhodovat. Myslím o tom společném. O společném lze rozhodnout pouze společně. Jo, proto já jsem nakonec dospěl, když se ptáte na to jednoduchý, tak moje nejjednodušší vyjádření říká to, jak celek ovlivní toho jednotlivce, závisí na tom, co dovolí ten jednotlivec. A to, jak jednotlivec ovlivní celek, závisí na schopnostech toho jednotlivce. To je pro mě nejjednodušší vyjádření téhle skutečnosti. Jo? Bych řekl, že to je Bible shrnutá do dvou vět. Je, ale beru to jako diskuzní příspěvek. Výborný. Protože já jsem to chtěl možná jen doplnit, ale že mi to, když jste to párkrát říkal, jak to znělo, jako, že to je, že člověk má tu kreativitu vlastně jako božskou a že může opravdu cokoliv jako sem přinít, ale že mi tam ten celek přijde důležitý v tom, že to jako není vždycky úplně cokoliv, jako, nebo že to, že to člověk nemůže vymyslet. No, já myslím, že v tom je to kouzlo, jo, protože mě jste přesně připomněl jeden moment, kdy jsem byl u toho, kdy někdo vysvětloval horoskop jedné ženě a říkal jí, ta potíž spočívá v tom, že váš horoskop je úplně dokonalý. Vy, kdybyste chtěla, tak takhle položíte ruce na hladinu a ta voda se začne vařit. A ta žena se tak jako usmála a já jsem si řekl, ale to je velký problém. Jí tohle stačí. Jí stačí to, že by mohla. Protože je to hovno. Proto neudělá nikdy nic. A to jí přesně říkal ten astrolog. Řekl jí, tyhle horoskopy jsou nejhorší. Všecko je skvělý. Všecko je úplně skvělý. A to jsou lidi, kteří neudělají nic. Pak se kouknete na horoskop někoho, kdo je jakoby prokletej, a tam velký problémy, tyto lidé udělají nejvíc. Protože někdo jim řekl, ty nikdy nedokážeš. Na to nemáš. Přesně to mnoho lidí motivuje natolik, že překonají ohromný karmický uzle. A ten astrolog se jí snažil říct, to je velký průser, s čím jste přišel na tenhle svět. To je opravdu něco hroznýho. Vy byste mohla úplně všechno, ale neuděláte nic. Jo, 20 let už bere antidepresiva. Nejdřív začíná s Becherovkou teda, jo?
Becherovka fungovala dlouho, dneska už teda jsou to antidepresiva, jo? Ale víte proč? Protože kdyby chtěla, tak se ta voda začne vařit. Jo? Jestli jsem, já jsem takhle pochopil to, o čem mluvíte. Protože většinou je to tak, že ten potenciál je skutečně ohromný a možná je zcela nekonečný, ale když potom ho začnu realizovat, tak pak zjistím, jak neuvěřitelným způsobem mě omezuje. Ale mě ještě na téhle knize, o které jsem dneska mluvil, mě vlastně musím říct, nejvíc ze všeho zasáhlo něco jiného. Jo? Ten anděl mluví o lidských duších a říká, že pozorují duše prostě z té své perspektivy, jo? Která je člověku asi nepřístupná. Ale říká, víte, co je na lidech nejzajímavější, na těch duších? Čím je ta duše mladší, tím nekonečnější je potenciál, kterým disponuje. Když ta duše zraje, to vám je zvláštní, ten potenciál je omezovaný a omezovaný a u těch nejzralějších duší už vlastně ta volba není. Ono to zpočátku vypadá paradoxně. Člověk by přece se domníval, že by to mělo být naopak. Jenže já jsem si to pak uvědomil. Říkal jsem si, znám pár lidí, na který to přesně sedí, jo? Může tenhle člověk být něčím jiným, než čím je? A protože je znám dlouho, tak vím, že nemůžou. Můžou být jenom tím, čím jsou. Zaplatí za to často velmi vysokou cenu. Ale nemohou být něčím jiným, než tím, čím jsou. A tam bych teda rozuměl tomu, že k tomu vede vlastně ta tvorba. Na začátku mám nekonečný pole možností, mávnu nad tím rukou, protože jsem to dítě a to mi stačí. Jo? Pak najednou si řeknu, no to jak zkusím, aspoň jednu z těch možností, no. Co? Pak zjistím, on je to docela jako průšvih, jako. Začnu třeba psát knihu. Nejdřív, já jsem viděl nějaký film, tam mluvili, tato dvě dvojčata, to jsou indigové děti, fantastické bytosti, ve studiu natáčejí písně. A samozřejmě to byl americký, Amerika. Jsem si říkal, aha, takže fantastické bytosti ve studiu natáčejí písně. Takhle to teda je. To jsem nevěděl. Jo, to je vlastně to, na co ten člověk začne narážet, když začne realizovat ten potenciál. Najednou začne zjišťovat, v čem všem ho to omezuje. Dokonce taky zjistí, že vedle je studio a tam tak někdo jiný taky natáčí písně. Pak je tady ještě Karel Gott a tamhle prostě, ten už natočil písní. Jo. Přijdete do rádia, natočil jsem píseň. To jste dobře, tady to dejte na tu hromadu. Jako. Rozumíte? Začnete řešit praktické otázky, které s tím souvisí. A mě nejvíc nadchlo to, co jsem teďka viděl v životopise Salingera, který ho mám hodně rád, a tam mu nějaký chlap říká, seš připraven tvořit celý život a nic za to nechtít. Pak si tvůrce. Jestliže máš jakýkoliv jiný záměr, pak seš ten hokynář, kšeftař, egotripař, důležiták, hvězda nebo já nevím co. Ale jestli seš připravený věnovat tomu celý život a nechtít za to nic, pak si tvůrce. To je vlastně to ono. Jo? Ale každý z nás je v určitý fázi toho procesu a každá ta fáze je samozřejmě skvělá. Jedna bez druhý nedává smysl. Takže takhle jsem teda porozuměl tomu, o čem vy jste mluvil. A jak říkám, mě fascinuje ta myšlenka. Duše, která je nejzralejší, už nemůže, už vlastně nedisponuje žádnými možnostmi. Ničím. Prostě je to, co je. Mám dojem, že byl jeden z prvních analytiků velikých, Ježíš Kristus, když se optali, co ty seš zač? Jsem, který jsem. To je ta odpověď. Já často slyším, já nevím, kdo jsem. Chtěl bych být? Chtěl bych, nechtěl bych? Ne, jsem, který jsem. Jo, tam je jakoby ta trest toho cílového stavu. Přátelé, čas plyne, i když neexistuje.
Tak má někdo ještě k tomu něco? Počkejte. Nejsem jasnovidec. Zkuste mi to říct jako, vy něco tvoříte. Já si tvořím svoji realitu. Ano. Nechci být chudá, nemocná, já nevím. Takže si tvořím realitu tak, jak bych ji chtěla mít lepší. No. Pro sebe, nejenom pro sebe, ale i pro sebe. Jsem hokinář, protože já vlastně měním, chci něco pro sebe taky. No, tak jste mladší už. Já bych si netroufal ani takovejhle, jako, netroufám si k tomu říct vůbec nic. Jako, jenom to, že je to úžasný, jak přesně říkáte, jak si to tvoříte. Vy to tak tvoříte. Takhle to je. Jestli se vám to líbí, tvořte to. Když zjistíte, že vám na tom něco nevyhovuje, zničte to. Je to naprosto vaše věc. A jestli nechcete být hokejnář, tak nebuďte. Nebo mě jste se ptala, jestli jste hokejnář? O tom já nemůžu přece rozhodovat. Ale to, že já jsem nemluvil o vás. To jsem ještě nevěděl. Mě by to ani nenapadlo, ale vlastně je to dobrý, že to říkáte, protože samozřejmě v tomhletom způsobu práce nemůžeme pominout pochybnost. A to, jestli člověk je hokejnář nebo ne, o tom nerozhoduje nikdo jiný než on. Jako, ale jenom teda, když se takhle ptáte, tak znovu musím říct, že pokud člověk dělá to, co dělá, protože to dělá, tak nemůže být hokejnář. Ale jestliže to dělá proto, aby nebyl chudej, tak tam bych řekl, ale nic proti hokejnářům. Patří na tenhle svět. Jako. Tak si myslím, že je k ním blíž. Jo, rozumíte? Máte pravdu, ale já mluvím o tom, jaký je motiv toho, co člověk dělá. Já jsem třeba učil na škole a můžu vám říct, že na té škole 98% lidí, byla to herecká škola, 98% lidí se k herectví vůbec nehodilo. Ani v nejmenším. Ale přišli tam, protože se jim zdálo, že je to zajímavý. A pak tam přišli dva, ale ty už rovnou byli herci. My jsme se jenom snažili je jako nějak nepokazit. Ale ty nikdy tyhle otázky nekladly. Ty je měli vyřešený. A takhle je to vlastně se vším. Každý má nějaký dar. Akorát je problém, že tady je nějaká paleta a ta říká, tohle je dobrý, tohle je taky dobrý a tohle je úplně skvělý. Ale ta paleta je velmi úzká. Protože tady 8 miliard lidí, 8 miliard darů, 8 miliard originálů. Ale omezený počet profesí. Třeba máte profesi naprosto specifickou, úplně jedinečnou, a jde jenom o to jí uvést v život. Rozumíte? Já vím, že ne, ale... Ale něco ve vás tomu rozumí, protože snažím se vysvětlit, on to někde říká Jung, jo, říká, když se budeme bavit o typech lidí, rozvrhnu tady 8 typů lidí, ale to je abstrakce. Stejně jako neexistuje ani malíř, ani muzikant, ani spisovatel, ani hokejnář. Nic takového neexistuje. Je to abstrakce. Je to pomocný způsob, který si tady vytváříme a říkáme mu realita. Protože já znám hokejnářů poměrně dost,
A jenom o dvou bych řekl, že jsou hokynáři. Ty ostatní jsou skvělí lidi, ke kterým vždycky přijdu rád. Výborně se setkáme. Je to velká radost. A kromě toho si odnesu ještě rohlíky. Nikdy bych o nich neřekl, že jsou hokynáři. Ale hokynář je pro mě ten, který na mě kouká a říká, jak by se tohle dalo využít. To je pro mě hokynář. On je takovej šikovný. To by bylo dobrý. Já udělám přednášku a ho tam pozvu. Tam přijdu lidi, že to budou vědět. Přišel byste, já tam takový projekt, zajímavý. Rozumíte? Jo? Já nevím úplně, jestli tohle byla dobrá otázka na závěr. Ale ano. Je to tedy o tom, když člověk dělá svoji práci s láskou, tvoří ji a je mu v podstatě jedno, kolik za to dostane. Ale důležitý je, aby byl prostě tou prací, tou tvorbou vnitřně. Přesně tak. A ty peníze přijdou úplně sami. Úplně sami. Mně říkal kamarád, že vedle něj bydlí autista a ten autista si pouští hudbu, která připomíná výbuch jaderný pumy v Nagasaki. Několik hodin to tam takhle prostě jede. Jo. Evidentně tu hudbu musí mít, něco na té hudbě musí být, když si ji on pouští, ne? Já bych si ji nepustil nikdy. A doufám, že ty lidi, kteří tuhle hudbu tvoří, ji tvoří, protože jim připadá skvělá. A dokonce našli už i jako někoho, kdo si to doma poslouchá. Já jsem vždycky tvrdil, a myslím si, že to tak je, že jakákoliv projevená věc v tomhle vesmíru už má svoje publikum. A je úplně jedno, co si o tom myslí někdo, protože je tady jistě někdo, kdo už na to čeká a koho to činí šťastným. Ale přesně to říkáte, jo? Podle mě primární by mělo být tady to. Teprve sekundárně přijde nějaké ohodnocení, protože pro Boha jako na té planetě je úplně všecko. A jsme tady i my. Jo, tak určitě nemusíme mít sociální zajištění, protože prostě jako pokud máme vztahy, lidský a přátelský, tak vždycky je tu někdo, kdo je připravený vám pomoct. Vždycky je tu někdo, kdo je připravený jaksi. Teď jsme měli nějaké představení, Jarda mluvil o té paní, že která 29 let má nějaký dítě, který tam někde leží, protože ho poškodili při porodu. Řekli, nechte nám ho tady na pokusy. Takhle prostě, jo. Paní si ho teda vzala domů, to dítě a 29 let, teď prý začala už dokonce i jako mluvit, ta paní došla tak daleko, že půl roku, ta holčička prostě z ní šly nějaký černý věci, tak prostě ona půl roku nespala, jo. Dostala se do té úrovně, že jí normálně prostě šedá kůra odešla a ona byla v plazím mozku, aby teda mohla jako nespat a s tou holčičkou tam bejt, jo. To všechno ona zvládla. A mně se líbilo, že Jarda o tom mluvil, nevěděl, že ta paní je v publiku. A říkal, ona by potřebovala někoho, jako, kdo by se s ní nějaký kamarádil, poněvadž jako strávila posledních 30 let jako s tou holčičkou. A tam přišla nějaká paní, říkala, já bych se s ní kamarádila. Rovnou to tam bylo. Jako. Myslíte si, že potřebuje vyplňovat dotazníky? Kde se narodila, kde bydlí jako, a tak dále. Nic takového, prostě funguje to samo. No akorát, že primární je tohle. A pokud primárně je ta pozornost zaměřená na tohle, tak to ostatní přijde samo. Mnohem horší je to, když je to v obráceně. Jo, to jsem se snažil říct. Jo, že člověk dělá něco, co mu vlastně není vlastní, protože si myslí, že by to mohlo být výhodný. A pak kouká.